Tak přátelé, je to neuvěřitelné, ale jsme tady opět s naším nejlepším podcastem a dneska si myslím, že ta sestava je extrémně vybraná. A já je rovnou představím naše vzácné hosty, nejlepší mistryně Evropy a světa v tajči a vícemistryně světa v práci s mečem Martina Slabá. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Náš, už bych tak řekl, jak se tomu říká, když si... Štamgast. Štamgast, ano. Štamgast, japanolog, rytíř řádu Orla Gruzie a nejlepší český samuraj Jakub Zeman. Nejlepší český samuraj je tady pan kolega. No to počkej, to já to mám. A na místo činu, přátelé, se vrací mistr všech mistrů. Chodící legenda a nejlepší samuraj v UFC, Jirka Procházka. Ahoj, Jirko. Dobrý večer. Přátelé, ptejte se, je to krom našich moudrých řečí o vašich dotazech a král chatu dnes získá od Masoprofit speciální katanu, ještě třetí svého druhu na světě, kterou jsme nechali vyrobit s mým vygravírovaným podpisem a všichni ostatní to podepíšou. Podepíšeš katanu, Jirko. Takže to bude historický artefakt jednoho dne, přátelé. A já začnu rovnou vzpomínkou, protože ty jsi byl u mě v takové jedné pálivé show, takže... Jede ještě dodnes, nebo? Dodnes, já to jim pořád. Super. Už se blíží, atakujem nějakých 100 dílů, já už jsem to 100krát snět a 100krát přežil. Prosím tě, ty jsi přišel se mi pomstit, ne, dneska? No, jasně, má pálivou máčku tady. Ty to nastříkáš do očí, ne? Ne, prosím tě, já jsem chtěl, protože lidi se na to hodně ptali, jak jsi to tehdy přežil a co to s tebou udělalo? Já jsem na to už jednou vzpomínal. Aha. Bylo to celkem v pohodě. Já jsem právě čekal, že to bude mnohem pálivější. Teda. Možná některé ty kousky, některé ty sousta byly jako pálivé. Možná některé ty nižší úrovně mě přišly pálivější než ty, té vyšší úrovně. Ale jako zase tak hrozný to nebylo. No. Jo, takže... Ne, fakt, jakože to nebylo zase tak hrozný. No. Takže pohoda. No, jo. Jo. A vlastně ty ses tam dostal do Hall of Fame, což je jako vrchol kariéry a vlastně to je síň slávy, víš, okay. To tím, že jsi to absolvoval. Yep. A vlastně tím ti to odstartovalo tu kariéru, která vyvrcholila titulem v UFC. Vzpomínáš na to stejně takhle jako já? Přesně tak, no, přesně, úplně stejný vzpomínky. Ano, přesně. Takže tak to děkuju, že máme stejný, mám to teďka zaznamenané, takže už to můžu všude oficiálně říkat. Jsem zvědavý, co přijde dneska teda. Ne, dneska budeme jenom si povídat, jestli nechceš teda nějaký extrémní jako záležitosti do očí třeba, tak... No, mi to je. Ne, ne. Do očí, co tady máš? Do očí, nebo... To, jako máme tu pálivé omáčky, takže kdybych chtěl, jako, tak no, můžeme si dát rituál. Přátelé, co vy nechystáte se sníst něco pálivého? No, raději se nebudeme pouštět do žádných větších akcí. Ne? No, my jsme se vlastně seznámili právě, že si mě kontaktoval, jestli bych nešel konzumovat nějaká pálivá jídla, tak jsem se v hruze omluvil a nakonec jsme natočili spoustu dalších jiných veselých epizodek, takže i bez pálivého to prošlo krásně. Já začnu hned takovým filozofickým tématem, přátelé, půjdem rovnou do toho. Já vás všechny tak nějak vnímám, že mi stělesňujete pojmy jako vzdělanost, skromnost, úcta, respekt. Což jsou třeba termíny, které si myslím, že už tolik neslýcháváme ve společnosti. Zajímá mě, jestli to tak vnímáte taky. A pokud ano, tak kam zmizeli? Já myslím, který že... filozof se ujme první? Já myslím, že nezmizeli, ale že jsou pod povrchem. Právě tady pan Jiří ukazuje, že úcta, zdvořilost a tak dál stále přežívají na takové té nejvyšší úrovni. Ve starém Japonsku úcta, zdvořilost a ve staré Číně samozřejmě taky, jako vždycky byl projev síly, nikoli v slabosti. Ale teďka ta společnost se trošičku barbarizuje a z toho důvodu možná to není takový ten mainstream, ale myslím, že to nezmizelo. A právě takový jako hodně tradiční disciplíny, jako bojová umění, tak pořád jako dodržují takové ty staré tradice a proto myslím, že ještě je nemusíme oplakávat. Mm-hmm. Já souhlasím s tím, že si myslím, že to nevymizelo a myslím si, že jak ten svět je teď strašně rychlej
A to nám dovoluje klouzat po povrchu věcí, protože informací je strašně moc, rychle se točí kolem nás. A myslím si, že člověku chvíli trvá, než prokoukne jenom takovýto povrchní pozlátko a začne se do těch věcí pouštět do hloubky. Jakmile se pouštíme do hloubky věcí, více jim věnujeme, více jim rozumíme, tak si taky vážíme těch lidí, kteří nás to můžou naučit a zase se zpátky tyhle hodnoty začínají vracet. Ale myslím si, že už to není tak automatické, že bychom je měli, ale že si musíme tu svoji cestu k ním zpátky najít. Mm-hmm. A že to tak dřív nebylo, a proto to na nás může teď jako působit, že tu vlastně tyhle hodnoty nejsou, ale já si to nemyslím. Jirko, jak to vnímáš ty? Protože ty jsi takový úkaz v tomhle, že ty se chováš k těm lidem slušně. Jakub to řekl úplně přesně. Je to, je potřeba si spravit trošku pohled na věci, si myslím, nebo jenom si ho narovnat, jo? Jako správně ten kompas v sobě si nařídit a vidět to jako, ne jako projev slabosti nebo něčeho takového, ale jako projev síly, protože člověk, který je sebevědomý, který je silný a má to jasně daný, ví, co chce, tak jasně tu úctu, čest a tady tyhle ty ctnosti prostě dokáže projevit. Mm-hmm. Je to úplně jasný, jako, já nevím, proč, že se o tom musíme jako bavit a nějak, no. Nějak to rozebírat, protože tohle mi přijde jako zřejmý, tak, jako by to mělo být prostě výchovou daný. Jo, já jsem se na ty věci začal zaměřovat především proto, protože jsem byl ne špatně vychovaný, ale že jsem neměl o co se opírat jako v té společnosti, když jsem někam přišel, jsem si říkal, jo, jak se teď budu chovat a to. Bohužel jsem prostě neměl Ladislava Špačka prostě na denním pořádku. Nebyl u vás denně, jo. Takže jsem prostě první co, viděl jsem to v knize Pěti kruhů a říkám, wow, to je taková hloubka a přitom tak prostý. A když to spojíš s tvrdým tréninkem, jo, kdy fakt jako musíš si hrápnout na dno, překonat sám sebe a to, tak se ti to úplně jasně spojí a není o čem. Žele, to je to, že pro tebe nebo pro vás je to normální, ale ono to, nebo já to tak úplně nevnímám, když si vezme, že já když to vezmu třeba na to MMA, a to se vyjádřete všichni, ale prostě tam dominujou ti, co mají nejlepší trash talk. Dominujou. Jo? Kde dominují? No v médiích. Ne třeba v tom ringu, i když, tak jako Carlos, že jo, ale ten dominuje i v ringu, ale ten trash talk tam jakoby dominuje. A ty jsi celkem v tomhle výjimka, nebo se pletu? Teď jsem to řekl, já tohle prostě nemám zapotřeby, já v tom nevidím úkaz síly, ale úkaz prostě opaku, což je slabost. A jdu přímo k věci, takže... Okay. Jak si to vysvětlujete tady tohle? Nebo to vnímám úplně špatně? Podle vás? Jako možná ten trash talk je trošku divadýlko, upřímně řečeno. Já jsem jednou tlumočil na K1 Japonce Fujimoto, tady byl, zerval se s Kemalem a taky. Když se dobojovalo, tak všichni byli hrozně kamarádi, plácali se přes rameno a byli dobrý. V ringu se chtěli zničit, a to bylo poctivý a řádný, ale jako mimo ring, jako všichni byli gentlemani a to je moc pěkné. Mně se teď líbila strašně, pojďme na to úplně jako selským rozumem, mně se teď strašně líbila myšlenka. Poslechal jsem si trenéra, jakože to nedělám, no poslouchám jako podcasty. Vaše si doposlechnu ještě všechny samozřejmě. Ale poslechal jsem si teď trenéra v podcastu a ten to tam krásně řekl, fakt jako, že fakt krásně. Jestliže se ti dva fakt jako až tak nemají rádi, jako že tam je fakt nějaká nenávist, proč sakra nejdete a proč si prostě, jestli toho člověka fakt tak nenávidím, tak prostě proč nejdu a nerozbiju mu hubu prostě mimo, jo. Jo, že je to tak nesnesitelný, tak strašný, jo, že jinak je to divadlo. Kluci, hrajete na sebe, jo? Že borci se normálně neznají, neví o sobě, najednou je přivedete k sobě a jak psi, musí na sebe začít štěkat, začít vytvářet něco. Já si říkám, tyjo, tak co se to děje prostě, proč? Jo? Proč to nemůžete udělat i bez toho, jako je to nějaký něco, co vám k tomu dopomáhá? Myslím si, že naopak. A ještě teď taková filozofická otázka, co je to skutečná síla? Já bych tady rovnou poukázal na Martinu.
že někdo je silný, svalnatý a tak, že vzbuzuje představu síly, to je logický. Martina je drobná dívka, ale neuvěřitelně silná psychicky. Trénuje 8 hodin denně a tak dál. A já myslím, že jakou energii dáme do svého tréninku, ať už máváme mečem, střílíme pistoli, děláme tai chi nebo se pereme, tak taková energie se vrací. A asi před 2 lety na nějakém festivalu jsem viděl Martinu, jak cvičila tai chi, a byl úplně pohnutý, protože to je úplně z ní vyzařovala taková jako pozitivní energie, jako když svítí slunce. A to jsem pochopil, jo, to je ta podstata, to srdce, co vyzařuje z toho bojového umění. Takže velmi silná dáma tady sedí vedle mě, i když je velmi skromná. Já si myslím, že on to už v podstatě něco jakoby principiálně podobného řekl Jirka, že když je člověk prostě sebevědomý a jakoby je si jistý svojí pozicí, ale vnitřně, ne se tím honosit, ne to dávat na obdiv, ale prostě si říct, jo, tak tohle je moje prostě cesta, tudy já mám jít, tohle mi dává smysl, prostě k tohle, každý mojí buňce mýho těla, prostě tohle dává smysl, tak v ten moment jako nemá potřebu nikoho urážet, protože proč by to dělal, co by se mi vrátil? No určitě nic, co mě posune dál. Naopak, že jo, já chci podpořit ty lidi, který mám kolem sebe, vytvořit kolem sebe komunitu lidí, která se o sebe může opřít, jakoby vytvořit si takovou tu síť, která postupně bude růst a jakoby vzájemně se dovedeme tam, kde bychom třeba rádi chtěli být. A ne jakoby se urážet a manipulovat vzájemně sebou, kdy to nám jako nic dobrýho nemůže přinést. Já jsem to myslel jako takový oslý můstek, protože to by mě zajímal váš názor. Ona je taková organizace a já napráším tam ty dva naše lidi, co sedí za počítačem a oni ji sledují a jsou fanoušci a to je Clash of Stars. A za mě to je jako vlastně freak show. Takové to, když byly dřív cirkusy v 20. letech. Je to tak, dneska zvím akorát s lidma, no. Mě zajímá, jak to vnímáte vy, protože tady to vlastně trošku směřovalo, že ono aktuálně to má, tuším, to říkali teda naši kluci, že to má prej lepší jako čísla než oktagon dokonce. Jirko, jak ty to vnímáš tady? Vždycky jako tak nějak se zdráhám k tomu vyjádřit, protože je to prostě bordel a už jenom to, že tam dokážou přemluvit nějaký ty jako zápasníky, aby se tam fakt ukázali, tak už to beru jako jejich selhání. Jo, vy teďkom prostě, že nedomluví nějaký, nevím, pod kým trénuje, teď tam zápasil, ne, tady až Růžička, tak si říkám, sakra, že nemá nad sebou nějakého trenéra, který fakt jako mu tady v tomhle to může domluvit, protože nejde jenom dobrý, že sám popere s nějakým chlapíkem, tyjo, a ten má pravidla daný takhle, ten má takhle, to už je to prostě, už je to, já nemám na to slov, já nemám fakt na to nemám slov, jako mám na to fakt spoustu a nechci ale hanit, jo, protože přece máš tady kluky, mladý, talenty, MMA fightery, kteří ukazují prostě syrovej krásný boj, srdce válečníka, prostě ty hodnoty správný. A ta společnost už je tak zhýrala tím blahobytem a tou dnešní dobou, že už neví, co si má vybírat, co do té své pozornosti pojme za hovadinu. Mm-hmm. Jo? A tak se to prostě začalo jakoby teď růst. Jo, protože prostě ukazuje to jenom stav té společnosti, v jakém stavu je to, čemu ti lidé dávají tu pozornost. A jediný lék na to je většinou prostě to, že člověk dostane přes prsty a znovu si uvědomí a znovu ty hodnoty. Jo? Většinou to tak, po celou dobu lidské historie to tak bylo. A já věřím ale, že to dokážeme nějakým způsobem zvládnout. Prostě fakt si to, jo. A myslíš, že to je teda tím jako přehnaným blahobytem a že se posouvají ty hranice? No, samozřejmě, všeho. Třeba je... máme všeho, je to úžasný na jednu stranu, čeho jsme schopni jako lidstvo, všech těch možností, dovedností, schopností, co dokážeme rozvinout do absolutního maxima potenciálu a ten potenciál i dál navyšovat. Ale tohle to už je prostě druhá strana, no. Druhá strana té mince, toho super úžasného, tak i to super hnusný. A ještě než půjdu k vám, hnusný, no. Co myslíš, že to dělá pro ten sport jako takový?
dělá mu to reklamu, degraduje ho to, povyšuje ho to nějak. V tom nejlepším případě se tam chytnou nějací fandové, kteří chtějí vidět freak show, nakrmí se tady tohleto, jak jeden naplive na druhýho a poníží ho, nebo něco se tam takového podobného stane. Ale uvědomí si, no, když vlastně, kdybych se podíval na 100 tady těch zápasů, tak už při 20. bych si řekl, že už mě to nebaví prostě. A kdybych se podíval na 100 kvalitních zápasů, tak tam začne hledat niance nebo vidět ty vítězné věci, jo, ty dobré věci, jo, spíš dávat pozornost prostě těm dobrým věcem, než těm nahovno věcem, protože tak stejně je to potom v nás, protože potom, čemu dáváme pozornost, to roste a jestliže do sebe pouštím hnůj, tak ve mně bude růst víc hnůj, jestli do sebe pouštím kvalitu, budu mít život v životě více kvality, jak v sobě, tak venku. Mm-hmm. Jakou energii přijímáme, takovou energii vydáváme. Tady všichni chtějí být rychle bohatý a slavný, ale cokoliv pořádného chce dřinu. To se tu asi shodneme všichni tři. Ale není to jenom v bojových uměních, je to ve výtvarném umění, je to ve vážné hudbě třeba. Jo, že bohužel v některých disciplínách ty klávesové zkratky neexistují. To chce makat a když do toho dáváme dobrou energii, bude se nám dobrá energie vracet. Když do toho dáme špatnou energii, bude se nám vracet špatná energie. Já si myslím, že to ti lidi akorát nevidí, ale sakra, stojí to za to vytrvat u něčeho a dát do toho prostě sebe, ať fakt po nějakém tom časovém úseku prostě můžu vidět ty plody, jo, toho něčeho pevného, stabilního, co jsem jako... A je to ta radost, že vlastně člověk sebe kultivuje. Jo. Tady... Jo. V bojovém umění shurikenu, tam vlastně člověk, a určitě v jakýchkoliv jiných bojových uměních, tam člověk nebojuje proti druhým. I když jsou taikai, i když jsou soutěže, člověk bojuje sám proti sobě, proti svým špatným vlastnostem a snaží se je nějakým způsobem omezovat, snaží se kultivovat. A to je určitě jako velká výzva i mimo svět bojových umění, že si uvědomujeme, že my máme možnost na sobě pracovat, my máme možnost se zlepšovat v tom, co považujeme za správné. Martino? No já s klukama souhlasím, no, ale já teda o Clash of Stars vůbec nic nevím, protože vůbec nic, co jsem se o tom doslechla, mě nepřimělo se na to podívat. Jenom možná to přirovnání s cirkusem, pakliže že tam všichni chodí dobrovolně, tak mně to přijde lepší než cirkus se zvířaty, který tam byl jako uvězněný. To jako, když už to na začátku padlo, tak si myslím, že zase tohle jako rozhodnutí člověka a člověk nikdy neví, jestli třeba někdo z těch lidí nevyroste někam dál, neuvědomí si, že to třeba není úplně to ono a nepromění pak názory i lidí, kteří ho třeba sledují nebo nějakým způsobem následují. No. Tak já si říkám, že až čas sám ukáže, kam všechny ty věci, které kolem sebe máme, nakonec jako dojdou. A nechci to odsuzovat, když je to v podstatě na začátku, no. Ale sama říkám, že jsem to neviděla a nepřijde mi to nějak zajímavý. No tak třeba teď posledně tam byl, se pral slepec, jakože slepý kluk s klukem, co měl zavázané oči, aby byli vyrovnaní v MMA. Tak, takový jako pokleslá forma gladiátorských her. No, to bylo už ve starém Římě něco podobného. Na druhou stranu marketing zvládají dobře, protože se o nich baví opravdu všichni. Teď je ovšem otázka, co je účelem. Jestli je účelem, že peníze jsou takový to číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6 až 286, anebo jestli je účelem něco vyššího. A v okamžiku, pokud je pro nás z toho či onoho důvodu důležitý něco vyššího, tak samozřejmě tohle nás nezajímá. To jsou sračky pro lidi, kterým to nějak inklinuje, ale sebe mezi ně neřadím. Mm-hmm. Přátelé, dneska to bude deep, já to mám tak jako připravený, protože tady sedí tři moudří filozofové a to mě... Už někdo řekl, že jsi filozof? Mám to rád prostě, ne, ale bacha, věci jako... v sobě rozvést, ale až jako... Hele, já jsem, když jsem se připravoval na Mr. Kubelík show, tak já tam vidím ten posun a jako, a to je to, kam já chci teď zamířit ty další dotazy, kdy já to vnímám, že tady ty
jako hluboké myšlenky, nebo hlubší prostě o tom, o seberozvoji a tak, často právě říkají dneska bojovníci. Že vlastně z jiných zdrojů, od jiných to moc jako neslyšíš. Jo? Nebo lidi, co se zabývají bojovým uměním obecně. Čím si to vysvětlujete? Proč to tady padá zrovna z těchto kruhů? Často. Proč jakoby ze sféry bojových umění, ano. Bojových sportů? Já nevím, dostává se tam tahle ta sféra, no. Toho, že člověk dostane ten prostor, může něco říct, a tak k čemu začne inklinovat, že jo? Začne nějak rozvádět, já nevím, svoji přípravu, nebo jestli se bavíme teda o bojových sportech MMA, protože tuhle sféru jakoby... Já se bavím o té filozofické části toho, těch moudr, co třeba ty říkáš v těch rozhovorech, že jo? Tam jde často od toho MMA, to jde často velice rychle k těm hlubokým tak, jako věcem. Rozvinu slovy ten svůj vnitřní svět prostě. To, jak to vnímám během toho tréninku, jakým způsobem mám tu rutinu, co dělám pro to, abych se udržoval v teď tady, co dělám pro to, abych se dodržoval disciplínu prostě na každý trénink a tak. No. Mm-hmm. Tak proto, že je to můj lifestyle, jako takhle žiju, že jo. To, a já jsem to myslel i tak, že vlastně, že proč si vysvětlujete, že to je právě z kruhu, které se nějakým způsobem zabývají tím bojovým uměním, tak že odjinud to není slyšet, třeba tak, jako filozofové někam zmizeli, jako klasičtí. Filozofové jsou zmatení, protože vlastně teďka, co se týče filozofie počátku 21. století, tady v podstatě my víme, co je správný, my víme, co je špatný, my víme, jak se máme chovat, ale ty filozofové se ztratili v nějakém slovíčkaření a v chaosu a pak tohleto chápou mnohem hůř velice často, než prostý lidi na venkově. Ale já myslím, že v těch bojových umění je taková jako dobrá forma feedbacku. Pokud, dejme tomu, děláme výtvarné umění, tak tam můžeme strašně snadno švindlovat a děje se to. Ale v MMA moc švindlovat nemůžu, tam to dělám špatně, já dostanu na budku a tudíž ten feedback je tam okamžitý. Jo, když to se mě na některých formách bojových umění líbí, s japonským mečem třeba pořádáme soutěže taikai v tameši, kde se sekají srolovaný rohože tím japonským mečem, je to docela těžký a tam je hnedka vidět, buď to se to povede, nebo se to nepovede, je tam ta zpětná vazba okamžitá. Na střelnici buď to trefujeme, nebo netrefujeme. Pokud netrefujeme a vymlouváme se, tak jsme směšní. Takže možná, že ty bojové umění mají od svého počátku, protože původně bojové umění byly záležitost života a smrti. Vlastně takovéhle hlubší úvahy o smyslu existence už tak jako ve svém historickém podhoubí a i v současnosti, pokud v těch bojových uměních chceme nějakým způsobem vyniknout, tak musíme makat. A pokud systematicky makáme, tak nás to změní. Nejenom fyzicky, ale může nám to změnit i hlavu v tom lepším případě. Hlavně co se týká třeba toho čínského pojetí, tak tam se obecně mluví o jednotě tělu, dechu a mysli a jako o třech složkách, které nejsou jakoby oddělitelné. Jo. A kam jakoby moje jako praktické poznání došlo, je to, že minimálně pokud je přirozené, že mladý člověk na začátku začne budovat svoji fyzickou složku, protože to v podstatě je jediná složka, kterou je schopen na svý jakoby úrovni pochopit, uchopit a kultivovat. S postupujícím věkem a s postupujícíma dovednostma a jakoby tím poznáním té první složky té tělesné, tak vlastně je potřeba začít budovat i ty další, proto potom je potřeba začít pracovat s dechem, soustředit se na to. A je potřeba k tomu připojit tu mysl. Protože jinak se prostě člověk zasekne na nějaký určitý úrovni a já fakt věřím tomu, že ta úroveň nejde překročit, dokud se nezačne pracovat na těch dalších složkách. Jo, něco urvete silou, jasně a pak jo, no. Se zaseknete. Přijdou zranění, přijdou pády a ten život člověka prostě donutí se buď to vyvinout a přijmout ten fakt, že ty další složky musí implementovat do svého způsobu života, protože to není jenom trénink, to je prostě obecně to, jak vnímáme sami sebe, svůj život, své okolí. No a nebo to neudělám a ten život mě bude fackovat tak dlouho, až mě buď to zabije, nebo to udělám. Jo, a nebo třeba budu potažmo dělat úplně něco jiného, ale nemyslím si, že by to byla úplně jako výběrová, jako věc našeho výběru, jestli se tomu věnovat budeme, nebo ne, pokud chceme se rozvíjet a jakoby jít dál. A proto si myslím, že to tak spojený s těma bojovýma uměníma, ale třeba jsem vedle.
No ty jsi mi tady vlastně ukradla trošku dotaz, protože tvůj slogan je tělo, dech a duše v harmonii. To je na tvých stránkách, takže mě zajímalo, jak to, jako, jak to, jakými kroky dát tělo, dech a duši do harmonie. No prostě jednoduchou kultivací a časem. Poctivou, kontinuální, pravidelnou prací. No. Já si myslím, že k tomu jako není jiná cesta, protože si myslím, že ty... že to je strašně jako upřímný, protože ten vnitřní svět člověka, jako my se můžeme přetvařovat vůči vlastnímu okolí, ale hlouby sebe samotných prostě víme, jak to je. Mm-hmm. No a to je přesně to, kde se to odráží, takže člověk prostě začíná žít jako podle mě v daleko větší pravdě, v daleko větší jako upřímnosti a jakmile se na tohle začne orientovat, tak jakoby přestane se vymlouvat před okolím, přestane se vymlouvat sám před sebou. A postupně se to začne jakoby sjednocovat. Je to strašně jako zajímavý proces, protože z mojí zkušenosti prostě se začíná od fyzického těla z toho důvodu, že aspoň co zatím víme, naše duše tady asi jiný místo nemá, jiný domov. Takže je fajn opečovávat svoje jakoby fyzické tělo, aby té duši v něm bylo hezky. A ten dech já vnímám, promiň mi to, jako komunikační prostředek mezi tím tělem a tou duší. Protože naše duše nám možná mnohdy něco říká, ale my vůbec nejsme jako schopní to vnímat, zrovna tak jako naše tělo nám říká, stop, tedy já jsem unavený a my, ne, ještě tady pár mailů do práce a kafičko s kamarádkou a druhý den. No ale tak jako to tělo mi to říkalo, že bylo unavený, tak jako jak si myslím, že to dopadne, když tu energii nemá. Víš, a že postupně se nalazuješ a začínáš komunikovat. Jenom blesku rychle navážu na Martinu, jenom ty jsi řekla strašně důležitý slovo a to je upřímnost. Elitní šermířské jednotky Shinsengumi, které vlastně udržovaly pořádek v Kyotu v 60. letech 19. století, tak měli znak Makoto, neboli upřímnost na svým praporci. Bylo to jako jejich jako heslo. A určitě musíme být upřímní sami k sobě. Nejhorší je, když jako lidi začínají vlastně obelhávat druhý a potom začnou obelhávat sami sebe. To je vždycky cesta do pekla. Jak to udržuješ ty? Je to tak. V harmonii. Co pro to děláš? Každodenní návyky. Každodenní návyky. No. Bdělost. Úplně upřímně bdělost. Držet se v bdělosti. Jo, k tomu. To mě možná dovedlo na nějakou takovou trošku jakoby duchovnější cestu, ale není to o ničem jiným. Než si uvědomovat každičký pohyb své mysli vědomně si uvědomovat každý to slovo, který řeknu a proč ho zrovna řeknu. Proč to tam má mysl vlastně, co tam je zatím naskládaný, že se takhle zrovna musím vyjádřit. No, a ve spojení s tím tréninkem, s tou tělesnou složkou, kde vlastně ovládáš i ten pohyb, dáš to slovo, ten dech, do jednoty s tím tělem, s tím plynutím té mysli. No a tohle to je můj recept, ale jako na to je. O tobě je známo, že máš jako, že jsi velice psychicky jako silný, odolný. A jak ty třeba jako pracuješ s negativníma myšlenkama? Jak je jako dostaneš z té hlavy? Jenom si je uvědomíš. Negativní myšlenky. Řekněme, že jsi ve stresu. Je dobrý si umět identifikovat, co je negativní myšlenka, co za ní stojí, co stojí za tím strachem, který vlastně ve mně vzbudil tu negativní myšlenku. Proč musím hned odpovědět tady tímhletím způsobem na člověka, který mě podráždil? Proč mě podráždil? Co za tím stojí? Jo, takhle začít stopovat pohyb své mysli a nemilosrdně, bez soucitu s tím prostě naložit. Rozetnout prostě veškeré ty slabosti v sobě. Jo, a pak se přestaneš dívat na bordel v televizi. Narážíš na něco konkrétního? Já jsem to nechtěl vyslovit. Protože budeš vědět, že si chceš střežit ten potom, nechci, ten poklad prostě, co máš a chceš ho udržovat v čistotě. Protože pak chceš jednat v čistotě s tou druhou bytostí. Jo?
a pak se začneš i obklopovat lidma, kteří opravdu ti do toho života přinášejí kvalitu a ty jim dáš tu kvalitu zase nazpět. To jsem slyšel takovou zajímavou myšlenku, že to, jestli jdeš po správné cestě, ledac kdy poznáš podle toho, jaké lidi během ní potkáváš. Ale přesně, co tady říká Jiří, to je hodně, hodně silný vliv zenového buddhismu, což v těch bojových uměních je jako velice silné, obzvlášť v tom Japonsku. Takže tam v podstatě, vždycky říkám svým studentům, zavřete oči. Když zavřete oči, tak rozdíl mezi otevřenýma a zavřenýma očima, to je rozdíl mezi životem a smrtí. U toho japonského meče se dá mikroskopická chybička, ten očka jako vlásek a umřeme okamžitě. A tudíž ti samurajové to věděli a samozřejmě pracovali s tím a samozřejmě, že pochopili, že nezbytný prvek vlastně rozvoje vlastně toho bojového umění v určitém momentu začne být v rozvoji té psychiky. A když jsme tam měli kolegu Gazdíka, úžasný člověk, tak tam to bylo vidět, jak ten to má v té hlavě srovnaný, jak to je silný člověk. Jako a pak samozřejmě člověk si takové lidi obrovsky váží, protože jsou inspirativní i pro naší cestu. A k těm bojovým uměním mě by zajímalo, jak si vysvětlete to, že, nebo podle vás, čím to je, že naprostá dominantní většina vznikla v Asii? Proč ne v Jižní Africe? Tak v Jižní Africe taky vznikla spousta hezkých bojových umění. Já jsem si projížděl list všech bojových umění na světě, je jich všude dost, ale v Asii jich je jako zdaleka nejvíc. Ono, zase nechoďme daleko, třeba tady v Evropě taky existovaly různé šermířské cechy svatýho Michaela a tak dál. Tady jsou úžasní lidi, kteří se věnují tomu, třeba Petr Matoušek překládá šermířské manuály z renesanční němčiny a žijou tím taky. Ale možná důvod určitý spočíval v tom, že v té Asii v podstatě válčení nějakým způsobem zůstalo zakonzervováno. V Evropě se rozvinuly palné zbraně, které byly velký game changer. A tudíž nějaké šermování už bylo odsunuté do pozadí. A samozřejmě ty bojové umění, ať už beze zbraně nebo s chladnýma zbraněma, vyžadují velice silnou psychickou sebekontrolu a tak dále. Takové ty věci, jak se v Japonsku říká fudoshin, nehybná mysl, zanshin, koncentrace, hoshin, uvolněnost a tak dále. Ale zkrátka, když už ty palné zbraně tady změnily takovýto klima, že nejenom aristokracie, ale třeba i měšťani, a pak se objevují konskripční armády, mohly účinně zasáhnout do těch bitev, tak samozřejmě tam nějakým způsobem takovýto psychický nastavení, které bylo na tom Dálném východě, kde upřímně řečeno to válečnictví od toho 17. století ledac, kdy zůstalo zakonzervovaný, protože v těch oblastech byl mír, tak se to nezměnilo. A možná taky samozřejmě, jestli v Brazílii tam místňáci dělali capoeiru nebo tak, tak to byli prostí lidé občas otroci a tak dál, a zatímco na tom Dálném východě to dělali intelektuálové. Ti samurajové to byla válečnická vrstva, ale zároveň to byli vlastně tvůrci a nositelé kultury v Číně taky, že jo? Když je někdo šifu, když je jako mistr, tak to není jenom jako hrubián bez přesahu. To je člověk, který skládá básně, věnuje se kaligrafii a tak dál a tak dál. A proto se vlastně k těm bojovým uměním i tato nadstavba kulturní vlastně nabalila a ty lidi jako se neučili jenom takhle ho praštím, aby umřel, ale zároveň tam začali přemýšlet v nějakých širších kontextech možná. Máš pravdu, že ta capoeira trošku vypadá, jako když chce otrok utéct z řetězu. Tak to tajně to cvičili samozřejmě, protože bojové umění byly zakázané, tak to maskovali do tance, že jo? Ale já si myslím, že třeba bojová střelba je bojový umění se všema spirituálníma přesahama, které tam jsou. Já jsem měl tu čest se učit střílet v akademii Aegis u Martina Hradeckého
A teď nedokoukám, tam jsou úplně stejné věci, jako u toho japonského meče. Musíme být zároveň uvolněný a zároveň strašně koncentrovaný. Když dostřílím ještě tam ten zančin, ta koncentrace koukám, jestli ještě někde není další soupeř. Takže ten prostředek toho bojového umění může být různý. Může to být luk, může to být meč, můžou to být holý ruce, ale ten stav mysli je stejný. Pokud se bavíme o bojovém umění, ne o sportu. Je to tak? No, vím si, že v té historii, ať už rytíři, vikingové, indiáni, tak samurajové, jo, mongolští válečníci, všichni to prostě nějakým způsobem, ti, kteří tam jakoby Spartané vedli k nějaké té dokonalosti toho bojové složky, té disciplíny, tak se nutně vždycky dostali k nějakým základním ctnostem, nějakým základním pilířům, které prostě byly to jasný pravidla, byly jasně daný. A to je ve všech kulturách, ve všech národech. Možná jenom to Japonsko je tam tím, Japonsko-Čína jsou jenom ozvláštnění tím, že vlastně Jakube doplní, protože tam je těch věcí hodně, protože Japonci tak samozřejmě odříznutý ostrov samotný, že jo, jasná prostě nutná adorace jako výkon, všechno hnat na hranu, prostě tudíž mysl na hranu, duch na hranu, tělo na hranu, prostě dosáhnout. A to mě na tom inspiruje, jo? Že ten člověk tady v tomhle, myslím si, že by tam trošku, když už teda se bavím, tak by tam trošku neuškodilo dát do toho trošku jako fakt toho porozumění tady těchto těch věcí, že fakt je to... To mě tam zajímalo je to, právě. Je to až to, no. Když jsi tam žil, jak se tam jako žil, lomeno Čína, jako tady ten... Jak se žije v japonské společnosti? Nežil? Já vím, že jsi tam jako dojížděl prostě a to, ale trávil jsi tam nějaký čas. Bylo to fascinující pozorovat to a vůbec to jednání s těmi lidmi, jakým způsobem, jaké jsou zvyklosti. Jo? Když tam přiletíš, tak je to vlastně úplně jiný svět jako pro člověka tady Evropana. Tak je to absolutně, tady jsme free možností myšlení, možnost jakoby přemýšlení, jo? Určitě tam jsou nastavení, vychovávání, jako tady tenhle ten. Tady prostě výchova je volná, jasně svoboda. A myslím si, že je pod... To je asi na každém rodiči a dneska už bych možná za to byl pranířovaný, za to, kdybych někomu řekl, jak má vychovávat a co by měla, že by měl... Prosím tě, Jirko, jak by měl člověk vychovávat své dítě? Jak je ty? Co se týče mě, tak ti řeknu takhle. Máti, já teda v 5 letech jsem přišel o otce a máti teda měla přítele, byli jsme celou dobu, jakože tam byl chlap, ale... do výchovy jako takové prostě nezasahoval. A mamka mě, já jsem byl takový jakože samorost, takže mě nějak extra nemusela na mě dbát, jenom samozřejmě nějaký ty základní věci, že jo, ať se chovám slušně a tak. Ale nebylo tam nic, co bych fakt jako nutně prostě normální výchova. A já s tím, jak jsem začal dělat ty bojové sporty, tak si říkám, ty ale já nevím, možná jsem byl dřív, kdysi v minulých životech, japonský válečník, nebo jinačí. Ale prostě samo mě to k tomu začalo tíhnout, že vím, že bez nutnosti mít tenhle ten morální základ, který dá jasný řád tělu, mysli i duchu, všemu, nemohu potom mít tady s tímhletím pilířem jasně nastaveným a nemůžu vykonávat svobodně, když se fakt všechno ze sebe pustím, tak stejně mě ta mysl potom i v těch nejhorších chvílích začne inklinovat tady k těmhletěm věcem, k těm pevným základům, které věřím, že prostě jsem do sebe zaril a stále zarývám, protože to je celoživotní práce. To je na tom to nejkrásnější, že člověk prostě může na tom furt makat. Můžeme se limitně blížit k nějaký dokonalosti. Mimochodem, z Hostěradic, kde ses narodil, tak odtamtud teďka je jeden můj vynikající kamarád Honza Beneš, což je taky jako jeden z nejlepších českých mistrů meče a má dneska narozeniny, tak mu k ním blahopřeju. Honzo, všechno nejlepší. Hrozně fajn člověk jako, a taky má to loje srovnaný a je to velký mistr meče. Ty krása.
A jenom ještě, já to hned posunu, já jsem tam tak jako mezi řečí cítil slovo u té výchovy disciplína, že by tam bylo. To je v moderní západní společnosti trošku jako sprosté slovo, mně přijde. No, ono, jako když se, to je ta dnešní, já nevím, demokracie nebo liberalismus prostě, jo, že člověk má svobodu a non-stop svobodu. Když je dobře vychovávaný, nebo když jo, má kolem sebe dobré lidi, tak já nevím, v každém člověku je dobro, v každém člověku je, bude tíhnout k dobrým věcem, bude dělat dobré věci, jo, ale občas to prostě, ten se setká s tímhle, pak jdete se špatnou partou jako mladý, jo, a najednou, a když tam není nikdo, kdo si toho všimne a vyznačí ty mantinely, stejně jako vaše mysl, která začne sledovat bordel v televizi. Hmm. Jo? Ano, kleš. Tak přijde někdo, kdo řekne, nedělej to, tohle se nesmí, protože tohle, aha, a je... No, jestliže ten člověk je jako já, když jsem byl mladý, tak jo, a dělá to znovu. Jo, a pak si na to musí přicházet sám a bude dostávat v tom životě, jak říkal Martina, přes prsty tak dlouho, dokud si to sakra neuvědomí, že tam musí trošku držet ten bič nad sebou v tomhletom, než to najede do té doby, kdy budem opravdu moc svobodně jednat tak, jak chce, ale... A není svobody bez disciplíny, upřímně řečeno. Jinak bychom byli deterministicky jako předurčení následovat svých půdů. Jako určitě... To je myšlenka, no, ano. Jo. Tak v okamžiku, kdy tady budeme udělat mantru z absolutní svobody, bez té zodpovědnosti, třeba při výchově dětí, tak jako samozřejmě, jakou kytičku zasejeme, taková vyroste, že jo? To znamená, že máme senzační šanci udělat z těch dětí jako neschopný sobečky. Zatímco na tom dálném východě, Jiří to zná, tam makají. A tam jsou zaměření na výkon. Takže my bychom v tomhle ohledu měli trošičku se dívat realističtěji na všechny ty inkluze a tyhle ty věci, že budeme snižovat laťku. Protože když tu laťku snížíme, tak opravdu bude nízko, ale nic se nenaučíme. A ten dálný východ, který chápe, že ten výkon je nezbytný, tak samozřejmě nás rozválcuje. Střelím od boku, když my budeme dělat elektromobil za 3 miliony a v Číně ho udělají za 300 tisíc, tak kdo vyhraje? Jo, takže dá se to samozřejmě převíst i do politické roviny a tak dále, ale v podstatě všechno je to v mysli jednoho člověka. Jo. Že jo? To znamená, disciplína je nutná a je nutno zřetelně artikulovat, že disciplína je ctnost. Ale jenom s dovolením to přeruším, pardon. Ne, to je jenom, volná diskuse. Je to jenom... Pardon, Martino, taky, že... Já si v pohodě počkám a poslouchám. Jenom poslední věc, je to jenom... Takže to furt, jako musíme opakovat, furt tu stejnou věc, dá se říct, jo? Že si to jenom člověk uvědomí. Jenom si to uvědomit. Aha, tohle je to, chci to, nechci to, je to správný, ne. Vím, že správná věc plus pro mě. Špatná věc, vyberu si to... Budu sledovat tady to. Máš něco konkrétního na mě? Mínus pro mě, mínus, jo, pak se to začne, ty náboje se tam potom pak sčítají, jo, a je to jenom o tom, že si uvědomíš tady tohleto, pak už, když si to uvědomíš, budeš to chtít sám od sebe a nebude mu nutno disciplíny, která vlastně občas tomu tvýmu rozumu přikáže, takhle musíš žít. A i když to nechápeš, tak konáš, protože jsi něco zadal. To je disciplína, jo? Protože děláš něco, co víš, že bude mít tenhle výsledek a i když to teď vlastně nevidíš, ten výsledek, nemůžeš ho ani vidět, protože nemáš to uvědomění toho, že tahle činnosti přinese tohle ovoce. Ono ale je často, já teď dám slovo z důvodní Martině, než tady začala znakovat a signalizovat. Ne, to je v pohodě. Ale vlastně ona se vede debata o nějakém jako úspěchu a tak dále, co je k tomu potřeba. A moje teorie, nebo co jsem si tak životem ověřil, aspoň mojím, je, že jako talent je hezká věc, ale že nejvíc o tom podle mě rozhoduje disciplína. Že ten talent prostě, když máš, tak je to hezký. Teď jsem to řekl, ne? Když si stačí jenom uvědomit, co opravdu chceš, co pro to musím udělat,
A jestliže vím, co musím pro to udělat, tak to už ani se nemusím, ani nemusím držet nad sebou žádný bič, protože já to sám chci, je to moje cesta, tak konej. Já vím, to je moje cesta. No? Já se chtěl pozdít. A zajímalo mě tvůj pohled, jako jestli souzníš tady s námi filozofy, jsem se k tobě připařil. Jo, já si myslím, že jo, protože jakmile člověk začne následovat svoji cestu, tak krom toho, že to vnitřní uvědomění je podle mě spojený s takovým pocitem vnitřního klidu a vnitřní radosti, která není vůbec spojená s nějakým jako prsatěním se nebo s nějakým egem nebo s něčím. Ne, prostě vnitřní pocit spokojenosti. Takový, jak se člověku po celém těle rozleje takový ten pocit a říká si, jo, takhle ty věci mají být, prostě teď je to. A v tom pocitu je člověku tak dobře, že si pak intuitivně všechny ty věci kolem sebe na svojí cestě vybírá tak, aby o tenhle pocit nemusel přijít. A vůbec se nezajímá o to, co, kdo, kde, jak dělá. Prostě tak nějak jakoby pozoruje to dění a když ho něco zaujme, tak si říká, jú, a běží zatím. Mně to evokuje něco jako stav úplně malého dítěte, jako, ale ve smyslu takového toho ještě nepopsaného listu. Jo, že on se prostě, dítě vidí pampelišku, usměje se na ní, přivoní si k ní a je šťastný prostě. A myslím si, že takhle podobně vypadá ta vnitřní cesta. I když člověk musí jakoby makat, tak ale se mu to vrací tady tím jako vnitřním pocitem, který je podle mě jako k nezaplacení. Tak jak říkal Rousseau, že svoboda je jako silné víno, že slabé povahy ničí a silné posiluje, ale samozřejmě ta svoboda jako moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda Martiny. A tady právě myslím, takové jako určité nebezpečí současné doby je, že určité party klimatošílenců a podobných jako radikálů, tak se tváří, že mají monopol na narrativ. To je blbost. Všichni mají svůj díl svobody, která končí tam, kde začíná svoboda někoho jiného. Ale tím, že právě tyhle ty party hodně nahlas ječej, tak jako tím prosazují svůj profit na úkor všech ostatních a to je špatný, to je třeba určitě nějakým způsobem artikulovat. Přátelé, já se zeptám, co jste dělali před rokem, touhle dobou? Co je teď? Červen? Červen. 11. června minulý rok jsem měl titulový zápas, takže teď jsem přijel a nejspíš jsem byl někde vylitej. A já jsem právě, já to tady přeskáču. Já jsem právě na to chtěl. To jsem trošku přehnal, teď, že jsem byl vylitej, někde to určitě ne. Je tak decentně. Já to jenom, zápas, no. To má minutku, té sestři. Vy jste se dívali? Jo. Já to jsem tím ukřižoval. Tvrdá zadní od procházky. Na nastupuje do kombinace, ale znovu Teixeira. Tam zkusil chytit tu nohu. Dokázal obrán, krásně. Jirka vypadá v pohodě, ta ukázala se mi moc, jsem si rozlišil, že je v pohodě. Měl to přetočit. Že to chytne a už to nepustí. Ale, tak pozor, neskutečné přetočení a Jiří Procházka přechází do ground and pound. Neuvěřitelný, co tam vydržel sám. A on se dostává do pozice, nemůže zápas ukončit. Že ti to nedělá dobře? No, tady s tímhletím zápasem jsem že já všechny ty poslední zápasy mám v sobě jako v živý paměti a je to prostě non-stop jako běh tady v tohleto. A tohle jsem teď dal za sebe. Vzal jsem si z toho to nejlepší a když to se na to znova dívám, znovu si opakuju, tohle to ne, tohle zlepšit, tohle to ne, tohle zlepšit, těchto chyb už se nechci dopustit, tohle to ne, zlepšit. A teď už mám jasný target a na podzim, na konci leta, na podzim prostě jdeme pro to, jdu pro ten titul. Takovýhle přístup vyloženě analytický v bojovém umění má třeba ten náš společně oblíbený Miyamoto Musashi. Jo, tam si analyzuju všechno od psychického stavu soupeře po silné a slabé stránky jeho technika a tak dál. Takže to je vlastně jako je hodně podobný přístup. Jo. No, když tu mysl naučíš tady tímhletím způsobem pracovat, vyhledávat tady ty věci, tak
ukazují ty, co se jí ukazovat té mysli, co se jí má líbit, co se jí nemá líbit, k čemu má tíhnout. Tak pak už tady tímhletím způsobem pracuje. Možná, že už si to ani neuvědomuju, jo? Že už na to reaguju tady tímhletím způsobem, ale jo, je to, stalo se tomu přirozeností a nechci, aby tomu bylo jinak, protože prostě teď musím své tělo a ducha i mysl prostě brousit jedině do stavu dokonale, stavu zbraně, která má jediný účel. A mimo to jsme tady, ale jsme v pohodě, přátelé, já to nechci do toho. Mně se líbí, jak to umíš svičnout, ale já se musím zeptat, protože to diváky zajímá, jako v jaké fázi ty jsi teďka té přípravy? Teď najíždíme do plné přípravy, no. Teď najíždíme do plné přípravy a příští měsíc, v polovině příštího měsíce už bych chtěl vypadnout někam na kemp. Na kemp, že už prostě už se pojede systematicky fakt makat a mám z toho jako... Jako těšíš se na to? Je to radost, hlavně když mám v pořádku to rameno, díky Bohu za to a díky všem lidem kolem sebe. Takže všechno šlape, no. No já jsem tam chtěl, vy jste se dívali tehdy na ten zápas, nebo ne? Jo, samozřejmě. Jo. Protože to my jsme se neviděli, že jo, té doby, ale to bylo jako něco neuvěřitelného, to já jsem ti to nesmíl říct, protože to bylo nahoru dolů, tam bylo úplně všechno. Od techniky přes strajky prostě, to bylo neuvěřitelné. Čeká nás něco podobného na podzim? Já věřím a doufám, že to dokážu mnohem čistěji. Přece jen... Je to paradox, jo, že já tíhnu prostě k nějakému dokonalosti, o něco se tam snažím do sebe zarývat a pak dělám prostě souboj nahoru, dolů, jo, kdy fakt musíš jenom makat, prostě ukázat srdce válečníka, že tam necháš všechno. Rád bych a učiním tak. Prostě zvládnul tu situaci v té kleci, ten boj celý takovým způsobem, že to budu mít ve svých rukách. Nechce se tak stane, no. Mm-hmm. Už nevím, co mám jako se sebou udělat, abych to... Ale takže je naprostá to, dominance nás tak, čeká. Zase na druhou, zase na druhou stranu je to cesta, kterou prostě respektuju a máme ji každý a... Hele, a ještě jenom k tomuhle, já se musím zeptat, protože my jsme se neviděli do té doby, ale mu bylo 42, že jo? Je to tak? Jak je možný, je to že tak? To prostě ustál až do konce? A ty jsi ještě uškrtil, že to bylo celé úplně neuvěřitelné, ten zápas. Ale, když se člověk o sebe dobře, nebo má tělo v pořádku, když to tělo na téhleté úrovni funguje správným způsobem, tak ten člověk, wow, ten zápas, co měl ještě po mně potom, to člověk nechápe, jakým způsobem ten já to chápu, jako jakým způsobem, ale že on se vybrousil sám sebe do takové podoby, že prostě jede, jo, prostě nezastavitelný. Jo, já jsem mu to tam ukončil škrcením, ale to, co předvedl potom, sice teda pak dostával strašným způsobem, v tom dalším titulovém zápase, ale ty ho nepovolil ani v žádnou chvilku, jakože by tam něco na chvíli vzdal. Mm-hmm. To je srdce válečníka prostě. Ale a máš tam nějaký ještě, a já vím, že to nemůžeš jako prozrazovat, ale já vím, že v každém zápase, nebo minimálně v tom předchozím tam změl, že si zkoušel to tělo, jako co to vydrží. To jsi říkal, tuším, v dokumentu, že si ho úplně jako vyhypovat to tělo na 100%. Jakože vlastně s tím sleduješ ještě něco jiného než ten zápas a to vítězství. Máš tam něco tak, nemusíš to říkat, jenom jestli tam je ještě nějaký ten vyšší level, který tam jako si pro sebe stanovuješ. Tohle, je to tak, ano, a jsou to věci, o kterých nechci ani říkat, ale když vím, co vím a věřím a vím, vím, co je za možnosti v lidských schopnostech, už historie a podobně, tak dá se to nastavovat na další levely. Dá. Jen ta cesta k tomu a to zrealizování a zvlášť v téhleté pod tímhletím tlakem, při tom plném fyzickém souboji je to
je to těžké, ale je to podobná rovina jako se vlastně z těch tvrdých bojových umění, jak jsou ty tvrdá bojová umění, tak ta druhá, tak ta další rovina, ta vlastně, kterou dělá Martina, tajemnost do toho spojená s tou sílou, ale s tím, u mě je to teda s tím jako fakt píkem toho lidského výkonu a do toho dát tu absolutní bojový, opravdové bojové umění, jo, pravé. A ta koncentrovaná mysl dokáže neuvěřitelné věci. Ale nemusí to být jenom v bojovém umění. Já nevím, jestli jste četli nebo viděli Muž, který sázal stromy. Znáte ten příběh? Ano. To je neuvěřitelný. Jeden jediný člověk, obyčejný, takový strejda, celý život někde v Provánci, kde to bylo hodně dezertifikovaný, tak sázel stromy. Každý desátý se uchytil semináček a z toho každého desátého třeba ještě každý desátý vyrostl ve strom. A dělal to celý život. A najednou nějakým způsobem proměnil tu krajinu k lepšímu. Takže my můžeme sázet stromy, pokud možno sázet dobrý stromy. Až budeme dávat koncentrovaně silnou energii, dokážeme neuvěřitelné věci. Hiro Onoda válčil někde na Luzonu ještě 30 let po válce. To byli strašně psychicky silní lidi. Že jo, matka Teresa, že jo, jedna paní dělá charitu pro obrovské množství jako světa. Problém je v tom, že spousta lidí je hodně nekoncentrovaná. Jo, pustíme si tu televizi, sociální sítě a tak dále, a tu energii, kterou máme, kterou můžeme předat dál, tak roztříštíme. A pak samozřejmě nic nedokážeme. To teď je otázka, co chceme dokázat. Já myslím, že když někdo založí rodinu a dobře vede svoje děti, aby z nich byli slušní lidi a dobře vychází s jinýma lidma, to je obrovský úspěch, i když je to takový neokázalý. Jo? Ale když třeba Jiří napře tu svoji sílu na to bojové umění, strašně koncentrovaně, tak pak zase to jsou úžasné výsledky. Ten náš Miyamoto Musashi, že jo? Nebo Martina. Že jo? No bo já jsem se chtěl právě dostat k Martině, protože ty jsi řekla, ty jsi teďka důchodkyně, že jo? To jsi nejkrásnější důchodkyně asi v Česku, ne? co tebe, jako, jakou ty máš zkušenost s posouváním hranic pomocí mysli? Máš nějakou, jako kam si je posunula opravdu? Jo, asi jo, ale já si myslím, že se to děje strašně jako neviditelně z pohledu toho člověka, který je posouvá, protože ty hranice se posouvají prostě milimetr po milimetru každým dalším dílčím krokem, každým dílčím dalším prostě tréninkem. Myslím, že pamatuju, že poprvé, když jsem byla v Číně, mě teda bylo teprve 17 a vůbec jsem čínsky nemluvila, takže jsem byla trošku překvapená. No nic, ale každopádně prostě já jediný, co jsem tam vlastně dělala, bylo, že jsem cvičila, spala a jedla. Tak si představte, kolik jako hodin za den odcvičíte, ještě když je vám jako 17 a v podstatě ta regenerace je lusknutím prstu, což třeba teď už jako bych asi úplně takhle říct nemohla, ale prostě tehdy to běželo všechno strašně rychle. To určitě jako potvrdí, že prostě v 17 letech člověk zvládne strašně moc. A přesně si to pamatuju, že prostě první den jsem si říkala, že 3 hodiny tréninku úplně v kuse, to bude nekonečný. A druhý den 4. A člověk se prostě ani jako, pak si dal misku rýže, šel spát a odpoledne se tam vrátil, protože stejně jako by s někým se tam nepopovídal, tak co by tam dělal, tak cvičil prostě. A pak jsem se vrátila do Prahy a říkala jsem si, tak chodím do školy a tak aspoň ty 4 hodinky po té škole, to bych jako dát mohla. No. Aspoň něco, aspoň nějaký zlomek. Pak taky se musím učit a spát, ale jo, a vlastně jako, a člověk si to tak jako posouval, mi přišlo jako strašně jako zpětně hodnoceno, vlastně mi přišlo, mně to jako v ten moment nepřišlo, že bych si řekla, tak teď jsem posunula tu hranici, ale jako je pravda, že to prostě kontinuálně přibývalo a jako tak nějak se to posouvat muselo. A jenom na Martinu řeknu, že je vicemistrině světa 20. Čínský národní umělec? No. Tak sportu? To nevím, jestli by jako, tak sami vnímali, to si netroufám. Jako Yokozuna v sumo, že když už člověk jako vyhraje mockrát, tak už má ten velmistrovský titul, který je nad veškerým hodnocení, tak to je... Ne, já jsem Evropu vyhrála, myslím, 11krát jenom. Jo, tak no. Pardon, křivdil jsem. Kuba ti přeje, ale... A co Čína? To skválně nechám tak otevřené, ne? Úplně, mě zajímá, dobře. Cože? Jako jídlo myslí. Máš chuť, máš chuť? jaký je tvůj postoj k Číně? A teď můžeš vzít historický nebo aktuální? To vypadalo, že si chceš odsednout. Ne. Já k Číně Čínskou kulturu si dej, když tak já vím, že asi už jsi v dietě jenom, nebo? Nedám si, já už jsem měl večeři, takže já mám jako tak nějak mezi... Že teda mluvím o tom, promiň, mezi jídly ne, takhle ne, nesvačím nebo ne, nepojídám. Mm-hmm.
Co Číňani? Pojídají mezi jídly? Ne, já ti nechci odvést to myšlenky, nevím, bylo to na Čínu. Jak vnímáš Čínu? Já totiž jako v Číně jsem měla tolik starostí sama se sebou, abych jako trénovala, spala a jedla, že vlastně vůbec nevím, co tam dělali ty Číňani. Já vlastně jsem jako sledovala toho jako našeho velmistra, u kterého jsme byli, a snažila jsem se jako si z toho tréninku vzít všechno, co jsem mohla, protože mi bylo jasný, že jen tak se tam nepodívám znovu a že to klidně může být naposledy, co tam jsem. A co mám tady tu příležitost si jakoby tohle pojmout, takže já si pamatuju, že třeba když jsem prostě nespala, což ono, jak člověk jako pak už třeba třetí týden fakt hodně trénuje, tak jako ono se to trošku střádá, ta unava, jo, takže pak to naspí víc, tak ale já jsem furt jako si psala, prostě úplně jako prostě tuny poznámek, abych prostě náhodou něco nezapomněla, abych náhodou se jako nezapomněla něco odvíst, protože jsem fakt nevěděla, jestli se to jako ještě nikdy poštěstí. No, jak vnímáš tu Čínu? Já Čínu vnímám s obrovskou vděčností za to, co mám, protože si myslím, že jsem se našla jako v Tajti a že jsem vlastně díky tomu strašně šťastný člověk, protože co pozoruju kolem sebe, tak ne každý člověk měl v životě to štěstí, že dělá to, co ho baví, a že vůbec potkal to, co ho baví, nebo se to uvědomil. Já jsem si to uvědomila právě díky tomu, že jsem v té Číně byla. Takže mě nějakým jako zvláštním způsobem to tam jako srdcem strašně táhne. Mm-hmm. Ale doma jsem tady a vím to. OK. Já přejdu k vašim dotazům. Zatím ptejte se, král chatu dneska získá tady tuto katanu podepsanou zdejšími hosty a teda mnou, který ten podpis už tam je. Tak, Ondřej Jíra, dobrý večer, pánové a dámo a týmu Vox TV. Pozdrav z Ostravy, tak jen z Opavy, pardon. Z Opavy, teď mě ukamenujou tam. Tomáš Zeithaml za 100 korun. Kdyby někoho zajímal právě boj a rekonstrukce doby vikingské, tak zvu zítra do Loun na moji přednášku, mimo jiné i na toto téma. Pojedem? Do Loun? Do Loun, na vikingskou přednášku. Zítra mám nabitý program, to nedávám. Já taky ne. Užijte si to. Co? Ne? Já učím celý den. Ale je senzační, že jako lidé mají zájem o historii, včetně té válečné historie, protože je jednodušší cesta jenom konzumovat tu zábavu a těžší cesta je vzdělávat se a pracovat na sobě. Hmm. Takže přeju hodně zdaru, hezký přednášce a ať tam přijde hodně lidí. Mm-hmm. Projekce Hostěradice za 100 korun. Zdravím Jirku Procházku z Hostěradic, ať se daří a moc fandíme. Zdar. Tak a já tady mám takový segment, kdy my krom jiného, krom jako filozofování, taky vlastně jsou nějaké aktuální témata, které jsou napříč vším. Jo? A je to, tady jsou názorově, tady je debata. Tak třeba teďka aktuální je, to vlastně řekla starostka Paříže, proč nemůžeme být přátelé s krysama? Jedná se o to, že v Paříži mají dlouhodobý problém s hlodavci. A já to přečtu. Pařížská progresivistická starostka má vzkaz pro potkany, kteří obývají francouzskou metropoli. Proč nemůžeme být přátelé? Po letech strávených urputným bojem proti hlodavcům, přenášejícím různé nebezpečné nemoci, tento týden vedení radnice oznámilo, že má v úmyslu zvolit jiný přístup a pokusit se dosáhnout mírovějšího stavu soužití s potkany. Pošlou krysaře. Zelení aktivisté rozhodnutí radnice uvítali, protože považují dosud používané metody za kruté. Já jsem tomu chtěl říct, že já mám doma pár lidí z roku 1347, ti by k tomu možná měli pár poznatků. Jenom tak, jak vy tohle vnímáte? No, tak máme spotkaný žít v míru? Tak já si myslím, že cit bez rozumu je stejně nebezpečný jako rozum bez citu. A jako je hezké mít rád tyhle ty malinkatý zvířátka, když se řídíme tou emocí, a když se řídíme rozumem, tak zjistíme, že jako nemůžeme žít spotkany přátelsky, pokud nechceme vymřít na mor nebo nějakou divnou hepatitidu nebo tak. Takový je smutný svět, takže problém je, že zkrátka některé ty aktivisti jsou totálně mimo a řeší úplný blbosti a pak, když to nevíde, tak se strašně divějí. Je to tak? Jo? To je úplně... Martino, co ty? Já si myslím, že jsme u té svobody jedince, ne? Že je ohraničená ty svobody různých jedinců, ať už je to zvíře nebo člověk, tak na sebe prostě naráží. No. A pokud my si tady chceme vydobít nějaké místo, tak to možná bude muset znamenat to, že halt
Hlodavci budou mít trochu větší smůlu, no. No, tak můžeme rozebrat politiku. Já nevím, tak strašně, tady je takový jako obrovský pozoruhodný rozměr toho, že současnost strašně moc opouští cestu zdravého selského rozumu. A pak samozřejmě vidíme ty výsledky. Mm-hmm. Jirko, ještě tebe by mě zajímalo, měli bychom k hlodavcům být hodnější a vlastně žít s nima v míru, vlastně uzavřít takovou mírovou dohodu. Jakub to řekl, tak jak bych to, líp bych to neřekl. Toho? Dobře. Tak. Dobře, ale stejně z toho neunikneš, protože tady je takový tak jde čas seriál v podstatě, tak, který se nám opakuje. Další potkaní. Ne, no jako, jak se to vezme, jsou to aktivisté, kteří opět blokují silnici v Praze a chválili se, že uhnuli sanice, která se tam prodírala kolonou na základě jejich demonstrace, ale oni se pochválili na sociálních sítích, že jsou dobří, že uhnuli jako sanice. A mě by zajímal váš pohled na to, protože to je jako... Prodírala se kolonou, kterou přitom sami zavinili. Tak to, co? No, já nevím, jestli jsi to zaregistroval, protože já nevím, nakolik sleduješ média, ale tady prostě se nám... Jako v Paříži se vyrojili krysy a teď za tohle mě zabanujou, tak tady se nám vyrojili aktivisté. Rozmohl se nám tady takový nešvar. Nám tady blokujou cesty. Aha. Jo? A třeba sanitky nemůžou jako projíždět a tak, a když tak se za to pochválí. A teď mě by zajímalo, protože ono se to začíná stupňovat, jako to teď, když to převedu do vážné, tak ono to už začíná tohle třeba ohrožovat životy lidí. Jak bys řešil, navázal bys mírové rozhovory s aktivisty? No počkej, v Brně tam vypustili všem, nebo SUVčkám, které našli, tak tam vypustili jim gumy. Čím jsi přijel dneska? No přesně. Tak čekám aktivisty. Přijďte. Ne, já vím, že ty jako nadnárodní musíš být jako diplomatický, ale normálně řekni, jak to vnímáš. Každý má, já nevím, za co bojují vlastně aktivisti, nebo co jsou... Jaké je jejich stanovisko, nebo co chtějí docílit? Je to klima, klidně, Jakube, ty to sleduješ poměrně. Já je nemám rád, řeknu se levodobně, protože si myslím, že jejich svoboda končí tam, kde začíná naše. To znamená, že pokud 95% Pražanů nechce mít přikázanou třicítku ve městě, tak to, že 5%, který tu třicítku chce, si je prosadí lobbysticky, tak to už je velmi silná kolize s naší svobodou. Přišli na to v Německu, tam je začali pokutovat a že jsou simplicitas, to se nedá nic dělat, ale že jim šel na ruku magistrát, který je živ z našich daní, tak to je špatný. Tak to znamená, že v magistrátě teďka úřadují zloději, který v podstatě zpronevěřují peníze, které dostávají z našich daní a nepracují v náš prospěch, ale pracují v prospěch tady těchto nějakých ekochiliastů, pravděpodobně v tom nějaký politický biznis, ale je to špatně. To znamená, že kdo seje vítr, měl by sklízet bouři, protože bezzubá demokracie není demokracie. To znamená, že jak na to přišli v Německu, měli by na to přijít i taky v Čechách, kdo ohrožuje bezpečnost silničního provozu a například ohrožuje lidské životy tím, že blokuje sanitky, hasiče, policajty a tak dále, tak by měl míst odpovědnost. Oni ale tu sanitku pustili a pochválili se. To je pokrytectví. To je pokrytectví. Je to tak, no. Proč vůbec tohle to dělají, no. Nebo proč ti aktivisté jsou tak aktivní? Jsou dva typy, první je třicítka, že chtějí zavést v Praze třicítku. Jasně. A druhý jsou klimatičtí aktivisté, kteří říkají, a s jedním já jsem se bavil regulérně, a ten říká, když jsme se bavili o tom, že to jako může ohrozit ale něčí život, třeba ta sanitka, a v Rakousku tuším někdo na to zemřel, jasně. Tak on říká, no ale když my nebudeme protestovat, tak umřeme všichni, takže je to jedno. Jasně. Takový ten chiliasmus, jak byl kolem roku 1000, že bude nový příchod Kristův a všichni tady umřeme. No, mě to hned jsem si na to vzpomněl. A pak kolem roku 2000 nebo 2011, jak byl ten aztecký kalendář, tak všichni tak jako se těší, že vyhyneme, a pak jsou takový zklamaný, že ne. A stejně je to i s ekochiliastama. Ono zase dějiny popojdou a oni si najdou nějakou jinou hračku, ale v každém případě, že jsou pumatenci, to je v pořádku. Ty byli kdykoliv.
ale politici nemají být zbabělci a v okamžiku, kdy jako se dějou takovýhle jednoznačný, zjevný překročení zákona, tak nějaký výmluvy na shromažďovací právo jsou trapný a škodlivý. Já si hlavně myslím, že jako člověk tady není proto, aby se zavděčil ostatním, ale aby žil podle vlastní hodnoty. To se trošku jako vytrácí tady v tom případě. Hmm. A prostě když moje hodnoty jsou takovýhle, tak je přeci musím hájit. A to, že se to někomu nelíbí, no ano, to prostě se nebude líbit všem. A já tu přeci nejsem o to, abych se tady někomu líbila, že jo. Jo, prostě pokud mám nějakým způsobem postavený hodnoty a věřím v ně, tak je budu prostě hájit. A to si myslím, že se z té politiky trošku jako vytrácí. A teď se konečně můžeš vyjádřit tvůj postoj k aktivistům. Jakub to řekl už v tom prvním tvrzení, cit bez rozumu nebo rozum bez citu, jo, ať je to nějakým způsobem vyvážený, najít ten střed logicky, selským rozumem se na to podívat. Jo, aktivisti. Na zadek dostanete. No, mě, ty, jako nevím, když ty řekneš, že dostanou na zadek, tak to znamená trošku něco jiného, než bych to řekl já, ale co bys třeba dělal, kdyby v Brně takhle jdeš z nákupu z Lidlu, chodíš do Lidlu, ne? Jo? No. Tašky, moc ne, občas, no. A teď vidíš tam aktivista, tvoje krásné SUVčko tam vypouští pneumatiky. Co by se stalo? Nechci si na sebe uplést žádný bič nebo tak, takže dal bych mu na zadek. Jo. Na zadek. Ale přímo tak, jak říkám, na zadek. Stáno, kalhoty a na zadek. Pěkně na zadek. Teď si by the way teda spustil fantazie mojí ženy, která to ti musím říct. To bylo ve filmu. Promiň, že jsem to tak opakoval, ale bylo to ve filmu Tropická bouře. Jestli jsi viděl film Tropická bouře, ten šéf tam, ne, ten Tom Cruise, stáhnout kalhoty a pěkně na zadek, no to je dobrý, ne, pochopí jenom ten, kdo to viděl, takže... No ale to já jsem ti chtěl říct, protože já mám vlastně s tebou problém. Ano. Moje žena je totiž mnou... do tebe, klid, jako super, zas tak velký není, ale moje žena je do tebe regulérně zamilovaná. My máme vlastně doma takový tvůj oltář nad životní velikosti. A já jsem dospěl k problému, že jako já jsem poměrně jako svobodomyslný a nežádlým a tak, ale já jsem vlastně dospěl k tomu, že já vlastně s tím nemůžu nic udělat, protože já bych tě nepřepral. A musíme se uchylovat k těmto, že dívej, většinou, a teda chceš se mnou mít nějakou... Počkej, nebo chceš mít nějakou soutěž nebo competition prostě, ne, já jo? Jsem si chtěl postěžovat jenom. Jo, tak... jak říkají stojkové dvě věci, ať nás neznepokojují ty, které můžeme změnit a ty, které nemůžeme změnit. Ty bych to uzavřel. Postěžoval před celým národem tedy. No, ne, tak jenom jestli to třeba se ti stalo víckrát, jako, že třeba ti chodí nějaké dopisy od žen. Pozdravuj ženu jenom. Jo, dobře, budu. Tak, to byla taková odbočka, přátelé. Co ty? Jak bys to, kdybys přišla ke svému SUVčku, taky bys jim naplácala na holou? Jako, že by mi někdo sáhl na auto. Ano. Mm-hmm. No, ano. Jo? Mečem? Plochou nebo tou ostrou stranou? To by byl problém, ne, to ne, tak mečem ne, no. Ne, mečem ne. Ale rozhodně bych teda měla vyřídilku ten moment. Jo, já mám auta, ráda auta, kámoš, a to se nedělá, když se nemusí. Já jsem jenom k tomu, co mi říkal ten aktivista, že všichni jako umřeme, takže je jedno, jestli někdo umře v sanitce nebo tak, to je nepodstatnější. Nebo u SUVčka, u kterého vypouští gumu. To se vždycky dobře říká, když nejde o nás samotný. Ale to dostane jenom na zadek. Já jsem jenom chtěl tady tuhle předpověď, jak všichni umřeme. To je starý, ale to byla předpověď vlastně Gréty, která říkala, že klimatičtí vědci varují, že pokud se nezmění, tak všichni, že klimatická změna vyhubí celé lidstvo do 5 let, je to z roku 2018. Tak to jen... No, tak to máme tenhle... Chci ještě něco říct. Já na to řeknu asi tohleto. Kdybych teoreticky měl SUVčko a viděl... jak mě tam někdo vypouští pneumatiku, tak mé první hnutí mysle by bylo zadupat ho do země. Ale ve skutečnosti, já žiju v demokratickém státu, takže kdyby ten systém fungoval, tak zavolám policajta, zadupe tohle chlapíka do země místo mě, protože ten člověk zjevně překračuje zákon. A tudíž, aby ta demokracie
nebyla bezzubá, tak by stačilo, ať se dodržují zákony a takový ty běžné zásady přátelského soužití mezi lidma, protože to, že někdo vypouští SUVčko, to už znamená, že se někde stala chyba, že jo? A jestli má pro to jakýkoliv pověrečnický důvody, to je jeho boj. Překročil zákon, způsobil škodu a měl by nést důsledky. Mm-hmm. Takže... Přátelé, jak jste na tom z horory? Dřív jsem je sledoval. Aha. A pak jsem pochopil, že mi k ničemu tady to sledování není, nebo tak jsem je přestal sledovat. No. Sledujete? Nesledujete? Já je nesleduju, ale mám rád Kaidan Banashi, to jsou takové strašidelné historky ze starého Japonska, co se vyprávěly v létě, u takových těch přízracích Jurej a tak dál, něco vyšlo i v českém překladu. A slavný Kaidan je třeba Pivoňková Lucerna od Enchova, velice doporučuji ve výborném překladu v českým. A právě tím, jak ten ledový pot tekl po zádech, tak to v tom horkém, dusném japonském létě příjemně chladilo. Takže takhle k hororu. Aby se schladili. To je zajímavý. Já osobně zase z kontextu starého Japonska. Když byly třeba takovýto divadlo kabuki toho žánru Shiranami v době Bakumatsu na sklonku šogunátu, kdy ta společnost byla takým jakýmsi téměř rozkladu, to byl takový krvavý kabuki takzvaný, byl to jako určitý důkaz toho, že ta společnost není v dobrý kondici. Jo, já přemýšlím, jako kdo se bude dívat na nějaký hostel nebo něco takového, jak tam někdo někoho mučí. Co, to je příšerný, to je patologický, to je špatná energie, je strašně. Tak, no. Tím se strašně znečišťujeme. No, nemusíš se dívat jenom na hostel, můžeš se dívat i na jinačí formy. Když jsme to tady probírali. Je to takový jako... Má to něco společného s nějakým klešem? Hele, víš o tom, že teď budeš kolovat pravděpodobně na internetech, jakože jim děláš největší reklamu. Jsou určitě senzační horory, Hitchcock byl boží, že jo, to je vysoký umění, a pak jsou takový ty pokleslí, jako že opravdu asi udělat nějakou senzacichtivost bez jakýkoliv, řekněme, morálního pocitu zodpovědnosti, já to beru jako špatný. Já jsem jenom chtěl k tomu kabuki, to kabuki má nevýhodu, že se tam hodně klečí na tom, na kolenou, že jo? Jo. A já jsem jednou vás viděl na Vyšehradě, tam bylo kabuki a tam bylo strašné horko a ještě tam měli černé pódium, takže oni to museli polívat vodou, protože ti herci tam nevydrželi klečet. To byla zkouška mysli, panečku. No, ale dohráli to. Jiří zmiňoval, že když byla epizoda v Reflexu o Miyamoto Musashim, takže měl tu úctu k Musashimu tak velkou, že to celé sledoval v sejzákliku, ale ta epizoda trvala asi hodinu a půl, takže... Bylo to teď v únoru ve Vegas, když jsem byl tam na rehabkách a tak jsem si řekl, pustím si mu, že budu to klečet. Jak dlouho to bude trvat? No, tak jsem se na to díval, teda konec už jsem byl vydatný. Jo. Ještě, že jsi nepustil třeba Star Wars, nebo tak, Director's Cut. Proč ne? By bylo horší. Ale proč já jsem se na to ptal, přátelé? Protože v Kanadě, na pozemku Kanaďany, tam se stalo to, že tam jí umřela na pozemku jelen nebo něco, srna. A oni místo toho tam dali fotopást a vyfotili toto. Že tam byly dvě polonahé ženy, se zjevily v lese a vypadalo to, jakože pojídali. A tady zděšená žena řekla, že si není jistá, jestli obě čarodejnice jelena líbali, očichávali nebo jedli. Přesto byla znechucena vzhledem k množství bakterií, které se na rozkládající mršině nejspíš nacházely. Uvedla, že jí obzvlášť vyděsilo, že se bizarní divadlo odehrávalo jen 2 minuty od jejího domu. Měla jsem obavy, aby si v noci někdo nezačal zahrávat s mými koňmi, řekla. Koně se v té oblasti vždycky strašně leknou a zneklidní. Nejdřív jsem si myslela, že jen tak plaší, teď už jim asi věřím. Mě by zajímalo, kdybyste vy viděli u svého domu, ty bydlíš, že jo, v lese pořád, je to ano, tak? Je to tak. Tak si představ, že by se ti tam něco takového vyskytlo, co bys jako dělal? A to platí na vás. Naplácal. Ne, to neví nikdo. Já nevím teď vůbec, jako proč tu informaci teď probíráme. Nebo... To je pokus o zábavu. Takhle.
nevím, co to je za dívky, teď napadají mě různý scénáře, jestli se třeba nesetkali s žádnou formou takového takové mrtvoly nikde, jo, protože mrtvý jelen, mrtvá srna, prostě je to velký zvíře, velký tělo, jestli to pro ně byl nějaký fakt jako velký zážitek a museli si to okořenit tady tímhletím činem, tak ať. Nebo jestli to byl nějaký dlouhodobý plán, že prostě najdou mrtvolu a nad ní si zatancují skrz nějakého praktikování nějaký svý víry nebo nějakého směru, nevím. Takže to se tam nepíše, jako proč? Nebo... Ne, to se neví, to prostě tohle zachytila a nikdo o tom nic neví. Tak moje prostinká analytická mysl, vzhledem k tomu, jak ty dvě dámy pozujou směrem k té kameře, by usoudila, že to je nahraný. Jo, udala se to jako bžunda, možná o tom věděla ta paní, co tam tu kameru umístila, možná se to dozvěděli její kámošky a řekli si, že udělají legraci, takže jako je to plácnutí do vody podle mého nejlepšího přesvědčení. Ale samozřejmě uběhlo to určitě celý svět a všichni z toho mají vyvalený oči a budou mít pocit, že jsou v nějakém reálném hororu, ale myslím, že to je legrace jako vždycky. Mm-hmm. Martino? Poplácala bys je mečem? Ne, já bych to vůbec nesoudila. No. Pojďme tak dál. Jakoby, já nejsem ten jelen, který... Co tady rozebíráme, sakra? Právě no, já vůbec... To je kombinace, já to ale mixu, přesně počkej, takhle se zamotáme, přesně takhle se to lidstvo zamotá v té břečce, protože z ničeho nic začne řešit z toho důvodu, že je ten čas, je to pohodlý, máme tady jídlo, máme... Jo, vodu, všechno, všechny tady ty zdroje máme a začneme řešit koniny a zamotáme se v nich. Jsou jo, srniny tohle. Mě teda zaujalo, ne, cítím že... Cítím se velice nepatřičně. No, ale zase je dobrý, že jí vyděsilo to množství bakterií a ne třeba ta situace jako taková. Jo. Jestli to teda je pravda. To máme je celkem zajímavé. Já přejdu k dotazům. Vjačeslav se ptá za 49 korun, zdravím, otázka na všechny, jaké mají neřesti? Na všechny. Všechny, skoro. Všechny, komplet. Jako... Ne, obžerství například, z patologické sběratelství starožitných mečů japonských, určitě by se jich našlo hodně. Mm-hmm. Martino? No, jako taková ta typická jako intuitivní věc, kterou dělám, je, že si myslím, že čas od času mám tendenci jako výrazně překročit své hranice a ten život mě jako musí dost usměrnit. Vždycky... Jak se to třeba projevuje? Máš no buď to nějakou nemocí, nebo si člověk něco udělá, nebo jo, jakože tak ten život má jako milion cest, jak nás usměrnit, jo? Tak jako on nás konec konců jako to tady může skončit, jo? Když jako budeme jo neposlouchat a jo si půjdeme tvrdě za svým. To si myslím, že jako, že pozoruju, že mám takový jako období, kdy si vždycky říkám, jo, to, tak teď jsem si dávala pozor. Ano, pochvalme se a pozornost skončí, přesně tak to taky vždycky je. A pak to netrvá dlouho a zase přijde nějaký jako usměrnění. To si myslím, že jako, ale tak to je takový obecný, no a jinak si myslím, že bych měla chodit jako výrazně dřív spát. Ale jako já... Kolik chodíš? Já třeba v 5. Chodím dřív, takže dobrý, tak to je fajn. Ale tak jako já pracuji odpoledne, no, takže on pak ten den je takový posunutý. Jirko, co tvoje neřesti? Teď to Martina řekla hezky, jo. Vychylování se do extrému, no, na těch svých váhách jako toho svého života, ať už ve všech rovinách prostě, no. Že to jako jedu od hrany k hraně prostě, no. A bereš to zranění, že to bylo něco jako brzdit? Jo, je to tak, jo? No, je to tak, jo. A zabrzdil jsi? A už to bylo nějakou dobu, tady tohle to mi to ukazovalo mi to tělo, ukazovalo mi to prostě všechny okolo, no už víc, no. Už mě to ukazovalo okolnosti, takže jo, začít prostě trošku víc chytřej, přece jen ten výkon a to vše kolem se dá zefektivnit, mnohonásobně zefektivnit a přitom ta náročnost nebo ta energie do toho vložená může být poloviční. Jenže řekněte to člověkovi, který prostě to, nevím, je to má cesta a to konání mě prostě naplňuje. Takže mě je jedno, jestli tam nad tím strávím hodinu nebo 5. Jo.
nad tím tréninkem. Ale už vím, že si nemůžu dovolit s ohledem na ekonomičnost prostě dalších tréninků si dát trochu zeleného čaje, chytnout prostě inspiraci a prostě zůstat tam na tom svým plácku trénovat 5 hodin, jo, protože v tu chvíli odpadá pocit těla, bolesti, jakýkoliv, prostě všechny hranice padají, takže můžu dělat, co chci, jak dlouho chci, ale vím, že potom, když v úterý, ve středu, tak už, sakra, no, jo, už to tam jde cítit. A zvlášť teď, jak mě padlo těch 30, tak sakra si říkám, wow, to tělo má nějaký zákonitosti. Jo, jsem takže si vzpomněl na písničku Petra Habky Stáří. Jsem já tvoje stáří. No, jenom to teď, děj se, ještě v pohodě, no, tak jenom to teď, jenom musím to nějakým způsobem zefektivnit. Aha. A rád bych zefektivnil prostě více rovin v životě. Mm-hmm. No. Lukáš Krny se ptá za 1000 korun, děkujeme. Dobrý večer, děkuji za vše, co děláte. Každý bojuje každý den za něco, aby ho to posouvalo ho to. A posouvalo to základní hodnoty a priority člověka tu chybí. V dnešní době člověk musí mít nabroušené lokty, aby dosáhl svého, ale v dobrém slova smyslu. Čili to je spíš myšlenka než dotaz, souhlasíte? Souhlasíme, ale ideou? Co se týče nabroušených loktů, Lukáši, to by tak jako evokovalo, že spíše se budeme drát přes cizí lidi, my se musíme drát sami přes sebe. A problém je, že drtivá většina lidí se spokojí s průměrnou úrovní ve všech ohledech. Ono to stačí. Mm-hmm. A pak jsou samozřejmě výjimeční lidé, Martina, Jiří, který vlastně jdou dál. Je strašně důležitý mít sen, podle mýho názoru. Mám kamaráda David Brousil, v DHG věnuje se Muay Boran, takový strašně historický tajský bojový umění, ze kterého potom vznikl tajský box. A ten teďka si chce udělat v severním Tajsku nějaký game, kde pak budeme moct chodit trénovat. A má úžasný sen takovej, který mu dává všechno a předpokládám, že to dotáhne a strašně mu držím palce. Ještě jednou kdo, prosím? David Brousil, možná znáš. Aha. Je největší šílenec z mých kamarádů. Má takový copánek jako tong pose nějakého. Ale velký mistr, velký originál, ale jako z velice vznešený člověk. Mm-hmm. Mám k němu velkou úctu. A neuvěřitelně milej a empatický. Jo. To je přesně ten typ člověka, který jako dokázal strašně moc a nemá vůbec potřebu to jako dávat na obdiv, jenom prostě. To je jedno z neuvěřitelných dobrodění bojových umění, že člověk jako se setká s úžasnýma, inspirativníma, kvalitníma lidma. A za to jsem obrovsky vděčný. Mm-hmm. Ahoj, Václav Dvořák se ptá, ahoj Jiřo, radši by si Hila, Janka anebo Glavra, ať se daří. Dobrý večer, ahoj. Jelikož Hil je nynějším držitelem právě teď titulu a pro titul si jdu, takže je to jasný. Já se na to doptám, co bude. Pojďme říct, že už ten titul máš, jo. Už porcujeme medvěda. co je jako ta cesta? Kam ty to směřuješ? Já vím, že ty jsi říkal mistrovství. Je to ono? Pořád? No, je to taková dvousečná odpověď, že mistrovství jako na jednu stranu je, na druhou stranu není. Jo? Jako nějaké mistrovské stupně můžeš dosahovat, ale to pravé mistrovství je prostě non-stop kolečko. Non-stop kolečko, non-stop dosahování. Jak říkal, a i ve všech vlastně rovinách, jo? A jak říkal český filozof Eduard Tomáš, duchovní filozof, jakmile se ocitneš, no možná to nebude mít s tím, no to je jedno, já řeknu to, jakmile se ocitneš v samádhi, což je vlastně taková ta blaženost té mysli, ten cíl, tak nepokoušet se ještě dál dosahovat, protože pak začnou přicházet představy a různé představy, démoni a jo,
věcí, se kterými si se dál můžeš identifikovat a připoutat se k ním, ale přitom pravým tím největším účelem prostě je teď tady ticho přijmutí přítomného okamžiku, pravé jáství. To je ta, jak všichni hovoří o tom, nirvána, osvícení. Jo? A není zatím třeba hledat nic. Zase to, možná proto jsem filozof tuhle, protože to zase zazuju teď do toho, ne. Ne, to je v pořádku. To je pro mě, ne, ale jak jsi řekl, pro mě je to pro mě to mistrovství. Mm-hmm. Je to pro mě to mistrovství stále udržování se na té své cestě za mistrovstvím. Mm-hmm. Mě tam napadlo, a já teď nevím, kdo to byl, protože já současně teď čtu Musashiho, stoickou filozofii a Marka Aurelia, takže mě se je to jako plete, ale jeden mám z nich... Mám to stejně. Tak to máme stejně, mám taky stejně. Ale to úžasně silná osobnost, že Aurelius. Nekaž si to, co máš, touhou po něčem, co nemáš. Já jsem to teď řekl možná trošku, ale ten princip tam je. To je vlastně něco podobného, co říkáš. To je princip přítomnosti. Ještě k tomu praktikování. V Japonsku je takové úsloví, že trénink bojového umění je jako když veslujeme loďkou proti proudu. Když se zastavíme, tak nás to začne házet zpátky. Takže vlastně... Keep going prostě. Přesně. To praktikování, to je v tom zenovém buddhismu lepší než nějaká vlastně, řekněme, intelektová spekulace nebo tak. To znamená to praktikování třeba toho zazenu, už samo o sobě by mohlo stačit nějakým způsobem. Takže to je hodně styčný bod právě s těma bojovými uměníma. Že jo? Zase v těch stylech jako v tajči a ve budangu a tak dále je zase hodně silný vliv taoismu. Že jo, Martina, mohla bys to blíž objasnit? Jo, tak ono to záleží. Ono třeba Shaolin je buddhistický, že jo? A my jsme zase jakoby taoistické bojové umění a hodně to... Já jsem to jako... Když jsem byla prvně v Číně, tak jak mi bylo jako málo, tak já jsem to vůbec nedokázala pobrat, jo, protože oni prostě ty věci jenom, oni tam byli a jenom ty věci pozorovali. Jo. Když si představte tu jako 17 letou, v podstatě ještě jako takovou tu mysli v tom přerodu z toho dítěte do toho dospělého, že jo, prostě to je totálně divoká mysl, ne? A vy tam koukáte na ty lidi a teď oni prostě stojí. 20 minut stojí. To se vám zdá jako prostě rok, jo. A vůbec nic proti tomu, je to úžasný, osvobozující, ale musíte k tomu dojít, jo. A ta cesta je někdy prostě strašně jako trnitá a vy prostě kočírujete všechny ty myšlenky a teď všechno se vám to, teď vám to přijde dlouhý a teď ta mysl, ona jako dobře, naše vlastní mysl vždycky dobře ví, jak na nás, jo, takže a nepotřebovala by si třeba už na záchod, hele, koukni, už je hodně sluníčko, neměla by si radši stoupnout do stínu, už tu stojíš dlouho. No ne, všichni jsme stáli na sluníčku vedle sebe, je to jako, co to je sakra za argument, cvičí se. Jo, ale ta mysl, a teď to je taková jako manipulace a přesně to si myslím, že je ta hloubka toho taoismu, prostě činit nekonáním, prostě stát se přesně vůvej, stát se tím tichým pozorovatelem toho vnitřního a vnějšího dění, pozorovat ty interakce, pozorovat vlastní reakce, co to v nás vyvolává. No, teďka Čína, jako... Čína vykonává vůvej ve vztahu k ukrajinské válce. Čeká, kdo bude vítězit a k tomu se pak přidá. Takže teďka provádí nekonání. Nebo když tady, máme to filozofické okénko, tak mě by zajímalo vlastně, Musashi řekl, že rychlost není součástí skutečného způsobu strategie. A já bych to vztáhnul na to, jak vnímáte tu dnešní jako zrychlenou dobu, ve vztahu tady k tomuto. Prostě jestli jinými slovy to neškodí všemu. To, tak, že prostě automaticky prostě máš... Rychlost, nebo on Musashi to tam myslel z toho důvodu, že nejde vyvyšovat nutně tento parametr, stejně jako když má někdo mnohem delší meč, není nutné, že musí vyhrát proti někomu, kdo má kratší meč, nebo meč nemá. Mm-hmm. Jo? A nelze vyvyšovat parametr rychlosti nad parametrem třeba, což teda je to hlavní, ta zkušenost, ta moudrost v tom boji, ten cit pro načasování, ten cit pro načasování je vlastně nad rychlostí. I když budeš rychle jak blesk, tak
a budeš dávat třeba jenom facku a ten člověk bude nejlepší bojový člověk, proti kterému budeš stát, bude nejlepší bojový mistr všech mistrů a bude super rychlej a ty budeš mít nejlepší načasování, tak vždycky v jeho útoku ho jenom dáš mu facku. Jo, takhle mi to popisoval jednou učitel karate, ale vlastně ty tam budeš vždy včas a vždy uděláš to zásadní. Jo? A jestliže to teda máme nějakým způsobem vztáhnout k čemu? K dnešní době? K dnešní době, já jsem to chtěl převést na tu rychlost. Co se týče rychlost, já to teda můžu popsat ze svého života, takže ani nestíhám si dovybavovávat prostě uplynulé dny, jak moc se věcí uděje, moc událostí, rozhovorů a všeho. Vždycky jsem to takhle chtěl, vždycky jsem chtěl všeho, ale říkám si, sakra, nebylo, já jsem šťastnější a neměl všechno, nebylo to jasnější, když jsem měl jenom trénink, spát, jo, proto se těším prostě na ten kemp, kam vypadnu a jenom jedna věc, jeden cíl. Jak říkal Lao Tzu, pohyb je dobrý, má-li vhodnost. To znamená, že někdy je vhodné se pohybovat rychle a někdy je vhodné se pohybovat pomalu. Na odze to je někdo z Hostě Radic? Předpokládám v novém životě. A někdy velký pohyb jakoby nebyl vidět. Tady na filozofické fakultě jeden mistr divadla Not právě vysvětloval, že ten největší pohyb občas ani nevidíme. Třeba teče obrovská řeka, Vltava, a my máme pocit, že to je nehybná hladina, přitom je to obrovská energie, že jo? Nebo takový to sejno nakano do no nakano sej, pohyb v nehybnosti a nehybnost pohybu. Takže někdy je důležitý být silný, někdy je důležitý být slabý. Ta slabost je stejně důležitá jako ta síla. Někdy je třeba být rychlej a někdy je vhodnější být pomalej. Martino. To je ono. Ne, to je přesně ono. Jo, rozeznat, pardon, ale to musím říct. Ano, nechám si to pro sebe. Jo. Máš geniální promo. Martino. Já mám to, nebo ne? Dobře, tak já tam mám totiž ještě další, já jsem se vás na to totiž chtěl zeptat. Mě to zaujalo, pár citátů od Musashiho. Jeden z nich, který je takový jako primitivní na první pohled, je nikdy nesejděte z cesty. Co není hyoho no michi ohanarezu, doslovně v japonštině, to znamená nikdy neopouštět cestu bojových umění. Tak to je. Mě zajímalo, jako co to, protože ono to zní tak jako banálně, že jo, nikdy nesejděte z cesty, ale když se nad tím zamyslíš, jako, co to znamená, když jdeš jako, protože ty můžeš jít po cestě, a teď přátelé, my si tady budeme, tak filozofický kroužek, ty můžeš jít po cestě, ale ta není správná. To znamená, nikdy nesejdi z cesty, Ono není řečeno nesejdi z cesty, ono je řečeno nesejdi z cesty bojových umění. Tak. To znamená, že zkrátka, pokud jsme se narodili s touhletou karmou, všichni tři, co tu jsme, ty taky děláš MMA, když se nikdo nedívá. Dále jenom, když se nikdo nedívá. Tak jako zkrátka, to je životní styl, to je na celý život. Promiňá. To není jako teď budu dělat, nebo respektive takhle. Ve většině případů je to módní záležitost. Teď budu dělat MMA, protože Musk dělá MMA. A třeba za dva roky budu dělat tenis, protože někdo má rád tenis a tak dále. Takže ty lidi skáčou z tématu na tématu a to se vlastně vracíme k tomu tématu té zrychlení současné době, která je strašně povrchní. Ale jsou disciplíny, které nemůžou být povrchní, pokud mají být kvalitní. Vážná hudba. Václav Hudeček, když hraje na housle, to je úžasný, ale na tom, jak hraje na ty housle, tak to je dáno, to jeho ta celoživotní cesta. Kamarád Jiří Straka, sinolog, teďka profesor hostující na Centrální akademii, učí Číňany tušovou malbu, že jo. A vždycky ty lidi do toho dali strašně moc energie, Jiří taky, Martina taky, a tudíž ta energie, kterou do toho dali, se z toho vrací. A když do toho dali dobrou energii, tak se z toho vrací dobrá energie. Tam mám jenom pár připomínek. Za prvé, dle Jirky říkat, že občas dělám MMA, to je tak... No, tak jako kdybyste s tou manželkou nějaký ještě... Tam to chtěli řešit. Dneska večer se ženou... No, nebude. Budeme dělat MMA. A budeš tam mít fotku. A ještě mě... Ještě mě zajímalo, by the way, teda, tak to já mám špatnou knihu se špatným překladem. Jo, jsem to necitoval. Já si to překládám sám, když se na to nikdo nedívá. Ve všech věcech neměj žádné preference.
Což je zajímavé moudro, zvlášť do dnešní doby, kdy ty, když jako třeba, já to vnímám, když si veřejná postava, nebo veřejně se někde si vidět, tak všichni automaticky očekávají, že máš jako názor na něco, na všechno vlastně. Jo, že dneska je strašně složité, nebo si podezřelý, když řekneš, já něčemu nerozumím. Což je přímé kontradikci tady s tímhle citátem. Já bych napřed poprosil Jiřího, ať k tomu něco řekne. Ty jsem se trošku ztratil, to první. Nikdy neměj žádné preference. Nikdy žádné preference. No, ve všech věcech neměj žádné k tomu, preference. K tomu člověk dojde stejně nakonec. Jo, protože držíš jeden názor, stotožníš se s touto pravdou, pak vlastně se stotožníš s tou druhou pravdou, s tím druhým názorem. Jo? A takhle budeš měnit stanoviska dle toho, v jaké životní fázi, kde se budeš, jak se budeš nacházet, jak, na jakém stupni uvědomění budeš se nacházet. Jo? Až nakonec nechce děje. Já v tu chvíli vyberu dle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A je to pomýšleno, Musaši tam to popisuje v tom smyslu, neměj preferenci vlastně v žádných zbraních, především ve zbraních, nebo neinklinuj k nějakému určitému stylu boje, sleduj cestu válečníka, ale buď v tom otevřený. Jo? Když přijde na věc, tak stejně jakože jsem postojář a dělám, nebo postojář, víceméně prostě mám rád to plynutí té energie v tom postoji, tak... Když na to přijde, dokážeš i uškrtit. Tak přijde na to, tak... Ale jak dlouho mi to trvalo, než jsem si uvědomil, že musím přepnout a musím změnit ten svůj styl. A o tom je ty bojový sporty, ten život sám. Učiň sám sebe takového, jakým tě teď život vlastně chce. Jo? A zjistíš, že no jo, teď tuhle tu rovinu ani neznám a vlastně jo, tak chce to být jenom hrát s tím životem tu hru, ty změny a nebát se ty změny. No. Martino, jaké máš preference? Já nemám. Japonsko nechávám... nebo Čína? Je, to není fér. Já to by vůbec nebylo fér rozhodnutí, protože já jsem v Japonsku nikdy nebyla, já jsem byla jenom v Číně. A jenom vlastně moje jediná zkušenost taková zprostředkovaná je, že jsem pro japonskou firmu pracovala svýho času. A mě je prostě ten asijský svět blízký a myslím si, že z každého se dá vzít něco. Proč bych já se měla rozhodovat, jestli je Čína nebo jako lepší než Japonsko, když si můžu vzít nebo nechat se inspirovat tím nejlepším z Japonska a tím nejlepším z Číny. Proč já bych vůbec měla jako vynášet soud o tom, která země je lepší nebo horší, který myšlení je lepší nebo horší, když to, je, jako to mi vůbec nepřísluší. Ani vlastně vůbec touhle cestou neuvažuju. Prostě si říkám, jo, to je zajímavý, tak z toho si něco vezmu, anebo mě to nějakým způsobem neosloví a nechám to kolem sebe projít. Já ještě k tomu Musašiho citátu, skláním poklonu tady, jaký říjí, má to Gorinošo krásně nastudované, kdy právě tam zmiňuje, že jako válečník by neměl mít preferenci k nějakým třeba svým oblíbeným mečům, ale tam je to spíš o takový nestrannosti, ale rozhodně ne o beznázorovosti. Jo, neměli bychom být zkostnatělí. Musaši v bojovém umění jako necnost dává takovou jako strnulost, výraz je Icuku. I je pozice a Cuku znamená připevnit, to znamená jako taková zkostnatělost. A protiklad jsou tady o Javaraka Kusuru, jako mít tělo flexibilní, ale samozřejmě nemít flexibilní jenom tělo, ale i mysl. To znamená, že v podstatě to, že flexibilně reagujeme na změny tohoto světa, to neznamená, že bychom měli být bez názoru. Klasický výraz pro charakter v japonštině je kikotsu. Je to psaný znaka maki jako energie a kotsu jako kost. To znamená to, co udržuje naši energii ve formě. To znamená, že jako v podstatě někdy je třeba být flexibilní, ale samozřejmě zároveň jsme vevnitř srovnaný. Jak zase říká vlastně čínské úsloví, máme být jako taková ta měděná mince s takovou tou hranatou dírkou uprostřed.
vevnitř jsme hranatý, to znamená, jsme sami se sebou srovnaný, ale vnějšek máme kulatý, to znamená, že neinterferujeme se svým okolím a vycházíme s tím zdvořile. Mm-hmm. To je velký moudro. Já ještě přejdu k těm dotazům tady, co máme. Evžen Kis, náš klasický podporovatel, zdravíme. Zdravím Petra a jeho skvělé a velmi inspirující hosty. Bohužel si myslím, že dřív pařížská starostka naučí krysy třídit odpad, než vedení Prahy vyžene klima ekokrysy z Prahy. Čili názor. Jirko, komentář? Nechce, tak stane. Hlas lidu, hlas boží. Já ještě bych jenom se vrátil k té původní otázce. Rod Takeda, to byl mocný rod knížat vládnoucích v knížectví Kai, známe Takedu Shingena z 16. století, že jo? Tak měl na svých praporcích nápis Furin Kazan, což znamená Fu je vítr, Rin je, to je les, Kai je oheň a Zan je hora. A znamená to být rychlý jako vítr, tichý jako les, to znamená, že neukazujeme svoje záměry, třeba v tom bojovém umění, prudký jako oheň a nehybný jako hora. Tak rychlý jako vítr a nehybný jako hora, to se zdá, že jde proti sobě, že jo? Ale někdy je třeba to a někdy ono. A je to ze Sonshi, to je vlastně z umění válečného od slunce. Takže to je takový velký moudro válečníka. Samozřejmě musíme být hodně srovnaný sami se sebou, ale musíme zároveň flexibilně reagovat na to, co je třeba. A já zase takový oslý můstek, jo. Přesně to si myslím, že je ten soulad té mysli a toho těla. Jo, kdy prostě, když ta mysl je pružná, tak do jistý míry já si můžu budovat pružnou mysl a pak se to prostě zastaví. A když se k tomu nepřidá to tělo, tak to dál nepůjde. A když se začnou ty dvě entity zase potkávat, tak spolu společně můžou jakoby růst a jít dál. Že prostě rozvoj podle mě jak té mysli separátně, tak toho těla separátně je prostě limitovaný. Až teprve, když se to začne spojovat, tak vlastně dochází k tomu, nechci říct reálnému pokroku, protože nechci schazovat to, co bylo předtím, ale teprve pak se dá překlenout určitá úroveň, která podle mě bez toho prostě překlenout nejde. Zase... Chci něco dodat, nebo se tak nadechoval? Prosím. V Japonsku je taková triáda Shin, Gi, Tai. Shin je mysl, Gi je technika a Tai je tělo. A to musí být v harmonii. Pokud budeme mít slabou mysl, tak i se sebe lepší technikou a se sebevětšíma svalama vždycky prohrajeme. Ta mysl, to je to nejdůležitější. Ale když by tam byla špatná technika, tak je to jenom rvačka o hrubé síle a o tom to není. A zase, kdybychom měli slabé tělo, tak budeme chtít kopnout někoho do hlavy a natrhneme si šlechu. Takže tam tohle musí být v harmonii a pak to funguje. Se mi běžně děje na tréninku. Ondřej Jíra se ptá, bych tyhle aktivisty šel trestně stíhat a ohrožují hlavně řidiče a posádku sanitky a já jsem řidič. Bych to viděl v Opavě, tak je pošlu někam a plus bych jim dal psychologické testy, zda jsou normální. To je jedno z variant řešení. Dusa X se ptá, uctivě všechny zdravím, děkuji za pěkný večerní poslech vaší debaty. Jako kovář mám otázku na Jirku. Jak si užil výrobu meče u Pavla Bolfa? Pěkný večer. Nemám slov, já, pro mě to bylo úžasné vytržení z té mé každodenní reality tréninku a... tréninku. A musím říct, že nehledě toho, že jsem si tam i skvěle zatrénoval, že Pavel tam má tam i vesto do lepitel, do kterého jsem si mohl zabouchat nádhernou přírodu okolo, kde jsem si mohl zaběhat. Tak mimo to po dva dny jsem sledoval, jak mi vlastně koval tači. A nádherný proces. Pro mě tači a pro mého trenéra vykoval ještě tanto. A nádherný proces vlastně ještě se bude dokončovat, ale ta práce vlastně od rána s pauzou na jídlo a znova až do večera je úctyhodná. No. Je úctyhodná, musím říct, že mám můj respekt. No. Jakub Škvára se ptá za 1100 korun, děkujeme. Zdravím všechny, hlavně Jirku Procházku. Dodržuješ striktně nějaká omezení v rámci své cesty? Například žádný alkohol, včetně vodky, smajlík. Celibát, protože jak říkal Mickey Rockymu, sex je blbý na nohy, kouření a tak dále. Plus nepřemýšlíš o nějakém anglickém fight name? Díky.
Tak to pojďme rozebrat postupně. Postupně. Alkohol, nějaké omezení v rámci? Nemám omezení. Teď pár týdnů naspátek jsem přemýšlel, jsem si hrál s myšlenkou toho, že vlastně Nikola Tesla, nějaký tento velký muž, řekl, kdybych si dával, jak je zvykem, že si staří dávají panáka denně, ráno, každý ráno, prostě slivovice, tak si myslím, že bych se dožil o dost víc, tak jsem si tady s touhletou myšlenkou hrával, ale já jsem jako dost citlivý tady na ty věci, tak si říkám, jestli by to bylo v pohodě jezdit při opilej na trénink, to asi nevím. No počkej, a ty jsi v jednom rozhovoru říkal, že ta vodka ti pak dává druhý den na tréninku, že jsi úplně bestie. To si myslím, že spíše tím, jak mě to pročistí. Protože když piju, nebo když pijeme, tak se sejdeme, je to vždycky v soukromí někde, než v klubu, a oslavíme to řádně. Řádně to oslavíme, napijeme se pořádně a pročistíme se. No a když už teda alkohol, nás vždycky nenapadne nic lepšího, než přímá cesta jako do pekel, tak vodka, no, prostě čistota. A to a nemíchat a jenom prostě. OK, co ta druhá část? To byl sex? Co se týče tohleto, no. Teď hodně poslouchá moje žena. Teď mám přítelkyni, která vlastně, to nebudu úplně, to nevím, ale jestli, v podstatě tady nikdo není, je to mezi náma. Dobře. Nebudu to na nikoho mířit. Je tady takový názor, že sex by... A já věřím, že... Na jednu stranu věřím, že energie musí plynout prostě, jo? Že i v tom těle to musí plynout, takže to je vlastně ku zdraví. Jenže já, jak jsem fakt jsem jako citlivý na ty energie a tady na ty věci, tak vím, kdy... že mě to ubíhrá prostě do těch tréninků, zvlášť do těch silových a to. A tak se učím s tím pracovat. No. Učím se s tím pracovat, ale věřím, že jde dosáhnout všeho. Jde dosáhnout všeho. Stejně jako, jo, tady jsou tady různý postoje, jako mít sex a dosáhnout vyvrcholení bez ejakulace, že jo? Mm-hmm. A tady těch různých technik, ale říkám si, sakra, když už žiju, tak ať žiju naplno, jo. A to tam počlu. Takhle. Je to cesta, no. Ale nevím, jestli ale... úplně v tom svým režimu teďkom na tohle to mám úplně čas, no. Když se odkopal, tak já se taky odkopu. To, co říkáš, se mi jednou podařilo. Já jsem jednu dobu studoval tantru. Aha. A to byl jeden z těch, co jsem chtěl vyzkoušet. Stálo to strašně moc energie, ale jednou se to podařilo a bylo to teda jako úžasné. No. Jak říká japonské úsloví, ningen wa bono no katamari cha cha suno ni ikio, to znamená... No, to nemusíš, to somluví za vše. Člověk je jen sbírka pomývých marností, tak žijeme upřímně. A ještě teda poslední, nepřemýšlím o nějakém anglickém fightmanu. Nechť mi lid dá takové, jaké si zasloužím. A... Tak a přát, a to je výzva. A rovnou nějaké tipy. Nech toho, tady jdi. Já to už jsem si... přijít spontánně a sex, se člověka najít prostě. Musashi. To měl... Jiří Musashi Procházka? Proč ne? Ne, já tohle to je... Já k tomuto muži, k tomuto mistru držím velikou úctu a tohle je spíš jako už... Ano. Přátelé, a toho využijte. Pojďte nám to tady napsat a třeba, když to trefíte, nikdo neříká, že třeba Jirka neodejde s vaším jménem. Tak. Lukáš Krný, jestli jsem to přečet posledně špatně. Nabroušené lokty v tom smyslu, že lidi okolo hází klacky, tak se nevzdat a jít si za svým. A dotaz jeden mám, jaký máte názor na jógu nebo jakoukoliv meditaci? Nemám tu disciplínu, ale rád bych se k tomu dokopal. Asi mě chybí vojna. Začni. Začni a makej. Nic jiného. No, jasně. Mhm. Jo, začátek je vždycky nejtěžší, protože člověk je v tom trošku ztracený a mně to přijde jako když plavete ve vodě, chcete chytit balonek, jo, a vždycky natáhnete ruce a on jako
uplave. Tak přesně to je jako ten pocit podle mě na začátku, že člověk neví, odkud má začít, neví, jak to uchopit. Ale prostě důležité je začít a postupně ta cesta vykrystalizuje a člověk se dostane prostě tam, kde má být. A tady je důležitý, proč chci nějakým způsobem se formovat. To je jedna z nejdůležitějších otázek vlastně existenčních. Proč vlastně se chci věnovat józe? Chci, aby se ze mě stal lepší člověk, nebo chci být klidnější, vyrovnanější a tak dál. Ale pokud usoudíme, že na sobě chceme pracovat, tak, jak říká čínské přísloví, v Japonsku poznamenávám, vždycky byla ta čínská účinnost v obrovské úctě. Tak cesta trvající 1000 mil začíná prvním krokem a ten je třeba udělat. A já k tomu dodávám moji, že stejně tak pád do příkopu a zlomení vazu. To je logická bezrozpornost. Často tam na mě vyskočí tady ty tvoje moudra, že si říkám... Nemáš to třeba doma v si, nemám a jenom to občas... Už si říkám, že to jenom prolítnu, ani to nebudu číst, protože super. A mně zrovna tohle mýho... přijde trefný, to je přesně ten moment, kdy člověk se vydává tím špatným směrem a ten život mu říká, kámo, tudy ne. Abys to pochopil, protože to je můj projekt, já tomu pracovně říkám demotivační řečník, jak jsou dneska všichni motivační řečníci, tak já chci být ten sarkastický hajzl. Prostě. Super. A ono teda ne vždycky první krokem vlastně začíná pád do škarpy, ale někdy tím posledním krokem. Pro úplnost. Jinak Lukášik, zatím jste král chatu, takže tady tato katana, která bude podepsána námi všema, tak možná putuje k vám. A já jsem chtěl, to jsem se vás chtěl zeptat spolu s Lukášem, protože já jsem s tím měl třeba taky problém. Já jsem si dal, že prostě budu vstávat každý den ve stejný čas a hned si dám meditaci, protože jsem četl, že to je nejlepší jako po probuzení, kdy ta hlava ještě vlastně tak jako nefunguje. Jaký typ meditace? Jenom sedneš a budeš pozorovat, jako, nebo? No já jsem měl jako, já mám rád vikingy, takže já jsem si tam pustil vikingskou hudbu a že se jako namotivuju do toho dne a srovnám si ty energie a dostavil se výsledek, krásně jsem se prospal. Skoro vždycky, ale. Nějaké tipy, jak to udělat jinak? Dechový cvičení. Rozdejchat to, já nevím, pohyb. Prvně pohyb, pak si sedni. Mm-hmm. Jo. Fiat Lux? Někdo? Promluvil. Ještě měly zaznít ty varhany. Já jsem za mladá dělal zazen docela dlouho a celkem jsem si tím ničil kolena, takže rozhodně, když bych ho dělal teďka, tak ho budu dělat hezký způsobně na židli a mít rovný záda, soustředit se na to. Ale ono v podstatě jakýkoliv praktikování... Můžu se zeptat na ten zazen? Jakým způsobem? Tak dokonale rovná páteř, trošičku podsazená brada, takhle ruce složený tady v tyhle ty mudře Dajány a soustředím se na dech. Mm-hmm. Takže a takhle to člověk teďka nepravidelně už to provádí a je to určitě jako senzační, kdyby nic jiného, tak se naučíme dobře ovládnout svůj dech a při troše štěstí i ty myšlenky. Mm-hmm. Připlouvají, odplouvají a člověk to tak sleduje. Kdybyste něco chtěli, tak si objednejte, já už pomalu to půjdu, ať tady nesedíme do rána, já vím, že všichni máte. Děkuji. Málo času, ještě tady máme dotaz. Jakub Škvára, ještě doplňující dotaz. Všechna tato filozofie je zajímavá, ale když je Jirka v kleci, opravdu pořád má na mysli tyto zásady, nebo mu přepne a toto jde v reálném boji stranou a řídí se jen krví a instinktem. Dříve to na mne u Jirky ve fajtech tak působilo. A já to vztáhnu na vás, na všechny, jak jste to ve svých jako činnostech měli, jestli ta filozofie je přítomná i v tom okamžiku, nebo už je to jako pudové. To podle toho, jak moc to do sebe zaryješ. No. No jasně. O těch návykách každodenní vytváření a ty si to zažiješ v situaci, kdy je pohoda, v situaci, kdy seš smutnej, v situaci, kdy jdeš úplně na dřeň v tréninku, absolutní dřeň, jakože total. A tam, když to dokážeš nějakým způsobem udržet, aspoň vlásek prostě a držet dál, tak víš, že se na to můžeš spolehnout v těch situacích, v
těch situacích toho rozhodujícího, což je ten zápas v kleci, že jo? Mm-hmm. Tak ono v podstatě s japonským mečem, pokud bychom měli fungovat tak, aby to fungovalo, tak je to extrémně technická záležitost. Je to něco jako golf podle mě, to znamená, že jsou tam zapojeny veškeré svalové partie při tom seku, říká Robert Rosenberg, zase to přirovnával k vrhání o štěpu, protože on studoval nějakou sportovní školu. A tudíž musíme to trénovat tak dlouho, že to zvládneme už, aniž bychom na to museli myslet, že už ten pohyb se stane naší přirozeností a to tělo té technice přestane překážet, což se strašně snadno řekne, ale začne to fungovat, když to zopakujeme milionkrát. Martina zná určitě stajči. Takže potom, i když nějakým způsobem spontánně provádíme třeba na soutěži Taikai, provádíme v našem dojo Hakuzan soutěže v Tameshi, kde se sekají rohože srolovaný tím japonským mečem, což je hodně těžký, když to tak nevypadá, anebo provádíme volný boj Gekiken s takýma měkčenýma mečema. Tak pak už to člověk má tak zažitý, že samozřejmě ta technika se stává druhou přirozeností. Jak to vidíš ty, Martino? Já mám tajti odjakživa strašně intuitivní, musím říct. Protože, ale možná je to třeba tím, že jsem začala fakt jako, já jsem začínala, když mi bylo 12, takže jsem vlastně i výraznou jako, nebo valnou většinu puberty a všechny tady ty jakoby vlastně hlavní a důležitý přerody jako člověka i po té energetické stránce jsem vlastně prožila už jako stajči, takže možná je to i tím, ale pro mě to bylo jako absolutně intuitivní. Já jsem prostě, když jsem šla na závody, tak jsem věděla, že to tělo to prostě odcvičí jako úplně jako i beze mě pomalu. Že prostě já jsem věděla, že to tak bude. Já jsem vůbec jako vlastně až asi do posledních dvou závodů, kdy už jsem jako cítila, že moje místo je asi spíš někde jinde a to pro mě byly fakt asi nejtěžší závody, tak vlastně jako já jsem prostě věděla, že to půjde, že prostě, že nemám vůbec jako o ničem pochybovat, že prostě jdu, vůbec jsem si jako nekladla otázky, kličky, odbočky, nic, prostě jdu a věděla jsem, že to tělo to jako zvládne. Mm-hmm. Tak nějak jako intuitivně. Nevím, jestli jsem jako odpověděla úplně, ale... No, samozřejmě, že odpověděla. Tak, přátelé, já dám poslední téma a pak už půjdu jenom na vaše dotazy a pak už pošleme. A pak už... Protože, abyste to pochopili, Jirka už má po večerce, jo? Že, ty už běžně ano, dávno. Běžně chodíš spát, takže to, já nevím, jak se na tom vy běžně chodíte spát. Snažím se, ono to je vždycky, to můžu říkat, ale... No je to, já ještě bývám v tělocvičně tohle dobou, tak já jsem jo. Jo, takže tak. Tak, ale tohle je takové závažnější a to, abyste to pochopili, tady ten koncept je, že ptáme se hostů na otázky, co by se jich nikdo neptal, protože zajímá diváky i jiný názor tvůj, než se tě vždycky ptají a vás všech. Takže teď je návrh, že by byl peněžitý trest za znásilnění, a což prý to má poměrně jako schodu uvnitř toho a má to potenciál na přijatí a já jenom přijetí, pardon. Tato varianta figuruje také u znásilnění dětí nebo když násilník oběti působí těžkou újmu na zdraví. Od peněžitého trestu ministerstvo upouští až v nejzávažnějších případech, tedy když násilník svou oběť zabije. A já se běžně jako neříkám svůj názor, zajímá mě, ale tady to mně přijde jako naprostá jako idiocie. A já teda, co se týče znásilnění, bych šel přesně opačným směrem. Hmm. Já bych to přibližoval trestu smrti a mučení, jako bych k tomu dával jako bonus. No to mučení by se dalo možná polemizovat, ale si... No jako bonus, tak no. Když budeš mít štěstí, tak to je. Ne, váš názor tady na tohle, to je takové jako vážný. To je prodej odpustek. To už tu taky bylo. Jo? Odmyslím-li, že někdo může být natolik za vodou, že si zaplatí pokutu a ani to na svém životním stylu nepozná, někdo jiný zase samozřejmě provede stejný zločin a bude to pro něj jako větší pák. A to je blbost samozřejmě, strašná. Upřímně řečeno, zase budu asi poměrně silně nepopulární, ale nemůžu si odpustit úvahu, že zrušení trestu smrti je pokrytectví. Protože když někdo, kdo je prokazatelný několikanásobný vrah, třeba v Japonsku od dvou vražd je trest smrti automaticky, tak ho budeme živit zase z peněz daňových poplatníků a za ty peníze bychom v zemích třetího světa, kdybychom chtěli, zachránili 500 lidí, kteří nemají nějaký triviální lék za 10 dolarů. Takže myslím, že jako
zase se vzdalujeme takové té praxi toho zdravého selského rozumu a určitě v zákonem jasně definovaných případech a s maximálním omezením rizika justičního omylu si myslím, že trest smrti jako vznikl určitým evolučním způsobem a vůbec bych nebyl proti tomu, aby byl zase zaveden. Mm-hmm. Martino? Já si myslím, že za některé jako životní chyby a životní prohřešky by nemělo být možný platit jenom penězi. Určitě. Tak a minimálně jako ta svoboda si myslím, že je jako na místě. A no. Nevím, jak moc jako trest smrti, protože když se na to podívám čistě z té strany toho, že pak teda musí být někdo, kdo o tom rozhodne, tak v jeho kůži bych teda hodně být nechtěla. Ale to je vždycky ale člověk, který může být omylný, nicméně riziko omylu je kdykoliv u čehokoliv. No. Ne, určitě, to je jenom jako z pohledu toho, že bych pak... Já tam jenom doplním, že ono tam je ta formulace, že to bude jenom v případech, kde je to jako v pohodě. A to teď hodně jako interpretuju, ale ta formulace je dost jako vágní. A já ale možná právě, jsou věci, které prostě nejsou v pohodě. No je tam jako vágnost, která je nebezpečná. Tam zákon musí být definovaný řádně a samozřejmě takovým způsobem, aby se s tím nedalo moc čarovat. To znamená, že dovedu si představit, že někdo se dopustí prokazatelného znásilnění, poznamenávám, jsou zase pak takové ty mýtu věci, kdy jako to znásilnění může být interpretováno velice flexibilně, neprokazatelně a tak dál, to je zase špatně. Prokazatelnost neviny samozřejmě by měla platit, ale pokud dojde k jasnému prokazatelnému znásilnění, tak jako ten, kdo to udělá, by měl nést tvrdou odpovědnost. Pokud by se součástí trestu stala pokuta ve prospěch oběti, tím lépe, ale rozhodně ta pokuta by ten zločin neměla nahrazovat. Jirko? Jo. Je to tak, ale za činy musíš nést následek, ať už pozitivní nebo negativní. To je tečka. Žádný jako vykupování se nebo tady tohleto. Ale jasnou rovnici, jako to, že mně přijde jak jako peníze užívat jako nějaký superpower, na který se můžu vždycky spolehnout ve všech. Je to kravina, ne? To je jako, co ti řekne jako selský rozum, nebo co ti řekne srdce, když se na tohle to jako fakt zeptáš, ty sám sebe, je to hovadina. No, takže... já když jsem to viděl poprvé, tak hned se mi vybavil Weinstein. A jenom tady druhá strana mince, taky, pardon. A šampion v karate uchránil dívku před znásilněním, sám skrotil 4 násilníky. Jak je to v Brně, nezachránil si někdy někoho takhle? Ty jo, a ty bys nemohl, ne, ale... Jako vlastně ty bys měl přitěžující okolnost, že umíš profesionálně chránit ženy. No teď už asi bych s tím měl větší problémy, no ale nepouštím se úplně teďkom do... Byly tady situace, kdy třeba s vypěním za volantem, nebo jo, že se úplně neukontroluju tady v této situaci, ale jsem rád, že vždy to dopadá tak jakože na pohodu. Jo, i když, ale ono je potřeba si uvědomovat, že to, co dělám, je potřeba užívat, je pro účel vlastně teď už nějakým způsobem do té klece, kde to je nějakým způsobem morálně obhajitelný a se sportovním duchem. Jinak já jako v tom nejlepším slova smyslu to násilí užívat jedině v tom fakt nejzazším bodě, jo. Ale ten konflikt s nějakým člověkem, myslí, že mám, tak nemusí se nutně vyhrávat nutně fyzickou rovinou. Jo? Je nutno taky dobře vědět, jak se zachovat v sebeobraně nebo tady v těch krizových situacích, jak argumentovat, jaké stanovisko zaujmout, a je tam spousta technik, jak argumentovat, jak užívat vlastně, jo, jenom slovně se prostě bránit a jak to zvítězit inačí rovinou než tohleto. Ale jestli se ptáš jako na to, jestli jo, tak tyhle ty situace už byly. No. A už jsem se z nich taky dobře poučil. Když prostě rvačka, trefil jsem týpka
spadl na zem, nehybe se, oči v sloup. Nevíme, neví se, nikdo nic, všichni čumní a všichni je mrtvej, je to, a takhle ti přes začne cvakat prdel, jo, že je to tady, kámo, tohle, to, teď jsi to fakt to posral a tohle už je konečná, si řekneš. Mm-hmm. Tak jako si rychle řekneš, jako přehodnotíš priority a svůj směr, jakým způsobem se to, no jo, prosím, ať je v pohodě, jo, takže. Byl v pohodě. Martino, ještě mě by zajímalo, kdyby tebe napadli 4 muži takhle, co bys dělala? Ukázala bys jim tajči? Utekla, když by byly 4. Jako takhle zase, jako buďme realističtí, jo. 4 jsou 4, no. Ale jak? Tak 4 jsou 4 a jako zase asi se dá předpokládat, že by byly vyšší než já, pokud by to nebyly trpaslíci, takže jako by tady by asi moje výhoda taky nebyla. Nicméně znásilnění 4 trpaslíkama, to by... To je taková jako Sněhurka, ale ty tři hodby nějaký. Pak bys to vykoupili, víš. Na Sněhurku jich bylo 7. No, to je ještě horší situace. Tak přátelé, půjdem už jenom do finále na vaše dotazy. Jirka má zápas zítra. Sám se sebou. Monster Gangster, zdravím všechny zúčastněné, mně se vždy při tématu Jirkovy přezdívky vybaví Jiří Krokodýl Procházka z rozhovoru Ušák před lety, díky za pěkný večer. Krokodýl? Projde to? Jediná myšlenka, co mě tam vyvstala, svatý Jiří, který propíchá kopím draka, drak, jo, což je jako... Ano, ten vlastně brněnský drak je taky krokodýl, že jo? No, je to... Tyjo, jo, je to ústý. Je. Petr Kacor, 2500 nám posílá, děkujeme, hluboce. Petře, obdivuji a podporuji Jiřího už přes 6 let. Sbírám tvoje karty a rukavice, byla by čest mít doma vystavenou katanu s BJP podpisem. Otázka zní, jestli Jiří má doma nějaké své artefakty, které mu připomínají zápasy, ne pás. Seženu někde tvoje zuby? Díky BJP. Rest in peace, Hill. Ahoj. Kde začít? Všichni ví, kde trénuju, můžeme se potkat, protože tréninky mám celkem pravidelně, takže můžete tam dojet. Můžeš tam dojet, zanechat něco a tam se ti můžu počkrábnout na cokoliv. A nebo Petře, tady tuto katanu dnes dostanete, pokud budete králem chatu. Tak, Lukáš Krný opět se nám vrací s dotazem. Za poslední 2 roky, kde jsem teď a co jsem vybudoval, by mě před lety ani nenapadlo a meditaci chci kvůli alkoholu a cigaretám. Člověk potřebuje občas podporu a roztlačit. Je dotaz? To je dotaz. Nebo to bylo do vysvětlení, to byl, Lukáš se ptal na tu meditaci předtím. Jenom ta věta, meditaci chci kvůli alkoholu a cigaretám. Takže během toho se bude kouřit? To jsem v Číně viděla moc krát. Tak Ošo... Během meditace se kouří a... Já jsem tam přijela s takovým jako brutálním ideálem a viděla jsem tam spoustu, to zase přeháním, ale rozhodně jsem v Číně viděla mistry v parcích, jako fakt lidi s pokročilým prostě uměním, fakt jako uměním, že se to člověku nezdálo. Ale za celou třeba tu 2,5hodinovou cvičební sánci jsem neviděla, že by tam byly bez cigarety v puse. Což třeba jako by pro mě šlo jako úplně proti tomu mýmu ideálu nebo proti tomu, co jsem si jakkoliv jako malovala do té doby. A neskoušeli třeba Vima Hofa s cigaretou? To by mohlo být zajímavé. Hele, to nevím, to jsem se neptala a nejsem si jistá, jak moc je tam jakoby populární, no, ale můžu to někdy zkusit, až tam zase budu. Jeden duchovní mistr jménem Osho říkal, když se ho někdo ptal právě na omezení nikotinismu, ať si ten člověk udělá z kouření té cigarety obřad.
a ať si ji vykouří vědomně a to je něco úplně jiného, než bezmyšlenkovitě zapalovat cigáro od cigára. Já osobně jako bývalý dýmkář bych samozřejmě spíše navrhl nějaký kvalitnější tabák, jako třeba doutníček nebo dýmku. Já sám jsem teda s nikotinem přestal den ze dne, protože jsem pocitoval, že mi to dělá jako zdravotně špatně, ale když už by člověk chtěl nějakým způsobem ten nikotin omezit, tak raději jít po té kvalitě, než po té kvantitě. Mm-hmm. A opravdu si to prožít, procítit, vychutnat klidně i, tak jako já si vychutnávám ten svůj čajček. A pak i omezení množství vykouřených cigaret je výhra. Tam nemusí ten úspěch být okamžitě, že to pověsím den ze dne na hřebík. To někdo zvládne, ale někdo ne. Ale už malá výhra je výhra. A možná i sledovat to, co člověka vede, k tomu si třeba zapálit. Že? Jestli to je jako nějaký stres, nebo nějaký vypětí, nebo jenom zvyk. Jo, pozorovat vlastně jakoby sám sebe a ty svoje návyky, a z čeho ty návyky vlastně pramení. Protože většinou to, co stejně to cvičení dělá, ať už je to meditace, yoga, nebo já nevím co, asi v podstatě bych skoro řekla cokoliv, tak je vlastně to, že člověka přivádí zpátky k sobě samotnému. A tím, jak se člověk vystředuje kolem sám sebe, nebo tak, jak to vnímám, tak vlastně přestává mít tady ty nutkání. Takže to člověk teoreticky může vzít i z druhé strany. Prostě pozorovat ty nutkání a snažit se s nima pracovat. Já myslím, že v té Číně možná kouří proto, aby se nadýchali čerstvého vzduchu. Ne? Petr Kacor se ptá za 250 korun. Viděl jsi Hillovu formu, Jirko? Neviděl, nebo možná viděl jsem nějakou fotku, kde měl pupík jo. No, a tak to je nějaká... Každému, co jeho jest, jako, ať se připravuje, jakým chce způsobem. Si věří. A je to jedno, jakým způsobem se bude stravovat nebo trénovat. To je jeho rovina, jeho volba, všechny tady ty věci. A nedá se z toho odvozovat tak to, co bude na konci. Jo? Protože ten člověk může od té doby udělat mnoho jakýchkoliv tahů, prostě, co ho dovedou do skvělé formy. Mm-hmm. Takže... Viděl, to ano, tom dělá nějaké mimikry, že jo? S tím pupíkem, aby tě... Lidé jsou různí. Petr Kacor, Jiří má dva dotazy za sebou. Jiří je lovec a doufám, že titul zůstane doma. Tak to je jasný, že proto, jo. A máš nějaké sběratelské předměty, Jiří? Sběratelské předměty? Sběratelské předměty. Wow. Mám doma spoustu věcí, jo. Rozveď to. Možná tu katanu, jo. Co mám doma. Uh-huh. Takže, ale nevím, jestli by se dala říct, jakože sběratelská. Nejsem sběratelem a co se týče jako věcí s nějakou historií nebo s nějaké jako možná tak obrazy. Mám doma pár obrazů, které jsou jako že nemalé hodnoty, ale jsou to, takhle bych je úplně necenil, ale jsou to prostě umělecká díla. To bych řekl, že. Mm-hmm. Že jsou moje sběratelské věci. Originál Van Gogha, co se ztratil, víme, kde hledat. No a pokud ten meč je Honjo Masamune, ztracený slavný meč. Jinak tady přes japonské meče je vynikající, napadně zapromuju, Nihon to Kenkyukai, společnost pro studium japonského meče při česko-japonské společnosti, takže kdyby vás cokoliv zajímalo přes japonské meče, tak rozhodně se neostýchejte a tam vám všechno velmi odborně vypoví. Rozbitý kredenc má dotaz, koukat na Martinu v té kožené bundě, to je za trest. To by byla tak top domina, okamžitě jí padnout k nohám. No, to jsou slova jak z bramoru. A ještě je v důchodu. Ještě je v důchodu. No, jestli jste na Geronty trošku, tak... To zní, jak kdybych byla v zdravotním nějakém důchodu. Ne, nezvažovala jsi nějaké jako dominantní služby? Ne, nezvažovala. Já si myslím, že moje cesta je z tajti a že se od toho budu držet. Máte smůlu. Dělal jsem, co šlo. Petr Kacor, BJP. Já jenom, aby bylo jasný, já katanu myslím tuhle, jo. No. To je katana masoprofit. Tu dostanete výherce Král Četu. Tak, tady
se předhání. Lukáš Krný, hezký večer a díky. No, tak asi hezký večer a díky. Já tady mám ještě poslední citát od Musašiho, kterým to uzavřeme. A ten mě zajímal, jen ho musím najít. A byl sice zhruba takto. Nic mimo vás vám nikdy neumožní být lepší, silnější, bohatší, rychlejší nebo chytřejší. Vše je uvnitř, všechno existuje, nehledejte nic mimo sebe. Je to pravda? Je to tak. Je to tak, když začne člověk rozklíčovávat ten svůj vnitřní svět, cesta se mu ukáže. A je jenom otázka času, kdy tu pozornost do toho vnitřního světa uvedeme jako aktivně, denně, a cesta se vyjeví a je to, nárazem je všechno jasné, všechno má potom ten smysl, to má ten vnější svět zase úplně jinačí rozměr. A jak říkají Číňané, i cesta je cíl? Jo, a je to přesně, jak říkal Musaši, když řvu hrůzou nad tímhle překladem, a já ještě poznamenávám... Já tu knihu dneska rituálně spálím. Já ještě poznamenávám, čím jsem starší, tím víc si uvědomuju, jak strašně důležitý jsou lidi, kteří jsou kolem nás. Mít kolem sebe dobrý lidi, ten největší dobrodiník, který nás může potkat v životě. Dobrá rodina, přátelé, to je něco naprosto úžasného, takže musíme to mít srovnaný k sobě, ale když máme kolem sebe lidi, kterých si vážíme a kteří jsou jako lidsky kvalitní, tak to je obrovský dobrodiník. No, ty jsi mi to přeskočil, protože já to vždycky končím. Každý, teď vás poprosím poslední věc, poselství budoucím generacím. Jakube, začneme od tebe. Jděte za svým snem a milujte. Já bych se přidala asi s podobným, následujte svoji cestu a vůbec se neohlížejte na to, co si o nikdokoliv kolem vás myslí. Mm-hmm. A tvé poselství? Jít do sebe, setrvat tam ze sebou, najít ten svůj poklad, rozhodnout se a čin. Stejně jako ten chlapík dneska s tou jogou, jak se ptal. Jo. Konej. Tak, přátelé, to byly poselství na závěr. Já jenom se zeptám režie, jestli Petr Kacor je vítězem? Ne? Tak kdo mě tady ukazuje se, tak musíme ještě počkat, abychom vyhlásili správného. Jakub Škvára? Ano, takže Jakub Škvára. Gratulace. Jakube, podepíšeme to, bude to putovat k vám od Masoprofit a můžeme se, Jiří, bude vítězství? Vždycky. Na podzim. Jo. Tak, vždycky a tímto to končíme. Vždy. Já vám, přátelé, moc děkuji a hlavně vám, bylo to úžasné. Díky. Tak, děkujeme. Taky moc děkujeme.